Dobrý den vám všem stále, vážené dámy, vážení pánové, vážení poslanci zemědělského výboru poslanské sněmovny parlamentu České republiky, vážení hosté. Dovolte mi, abych vás přivítal na semináři nesoucí název Agrolesnictví jako nástroj adaptace na klimatickou změnu. Náš seminář se koná pod záštitou magistra Radka Hončíka, poslance a místopředsedy městského výboru poslanecké sněmovny. Vítejte, pane poslanče. A rovněž pod záštitou inženýra Mariana Durečky, poslance zemědělského výboru poslanecké sněmovny parlamentu České republiky. Vítejte, pane poslanče. Vítám mezi námi další poslance, senátory, ještě jednou vás všechny vítám zde v sále Státních aktů v budově poslanecké sněmovny parlamentu České republiky. Moje jméno je Martin Sedláček, jsem ředitel vydavatelství Profi Press, jsme vydavatelem mnoha zemědělských časopisů. A organizátoři měli pocit, že mám schopnost zhostit se role moderátor, tak se pokusím vyjít a vaše očekávání příliš nesklamat. Co je to agrolesnictví? Dámy a pánové, nevím jak vy, já osobně jsem o tomto oboru před setkáním s panem Alešem Erbrem a Jakubem Bouškou, dovolím si říct, duchovními otci tohoto oboru v České republice, tak já osobně jsem o tomto oboru příliš neslyšel, ale těmto dvěma pánům patří poděkování za přípravu a organizaci tohoto semináře a jsme tady proto, abychom se o agrolesnictví ještě něco dozvěděli. Pánové, i vám patří potlesk za přípravu tohoto semináře. Podle definice je agrolesnický způsob hospodaření na zemědělské nebo lesní půdě, které kombinuje pěstování dřeva s některou formou zemědělské výroby na jednom pozemku, vytvářející agrolesní systém, mající hospodářský nebo environmentální záměr. O tom všem nám dnes popovídá 11 přednášejících, jejichž vystoupení je pro dnešní den připraveno. Dámy a pánové, pokud budete mít přednášející některé dotazy nebo náměty, vyzvu vás hned po skončení přednášky, abyste je vyslovili, protože budeme mít jejich přednášku čerstvě naposlouchanou. I tak nás čeká úplně na konec semináře diskuze. Vás, přednášející, chci hned na úvod požádat, abyste dodržovali naplánovaný časový limit pro vaše vystoupení. Já vám to budu pomáhat. Pro přednášející, kteří mají prezentaci, je zde tedy tento nástroj, světelné ukazovátko a posun PowerPointové prezentace. Tak a nyní už opravdu můžeme začít. Dovolte mi, abych pozval k sobě prvního přednášejícího a jim pak inženýra Houška, PhD z výzkumného ústavu Silva Tarvouzy pro krajinu a ochranné zahraničí. Pane inženýre, mikrofon je váš. Dobrý den, dámy a pánové, děkuji za udělení slova. Ještě jednou vás chci přivítat co nejsrdečněji na dnešním semináři. Dnešní seminář je věnovaný tématu, který v podmínkách České republiky není ještě příliš frekventovaný. Nicméně ve zbytku Evropy, zejména tedy na západ a na jih od České republiky, se lze s agrolesnickými systémy setkat v praxi čím dál častěji a možná je na místě, jak časově, tak místně, že se budeme tomuto tématu věnovat i my dnes zde. Ten seminář je koncipován do tří bloků. V tom prvním bloku vystoupí dva řečníci, kteří zhodnotí stav současné krajiny. V tom druhém bloku potom se seznámíte, co to vlastně agrolesnické systémy jsou, jaké mají výhody, nevýhody a jaké mají formy a typy. A ve třetím bloku se budou moci vyjádřit aktéři, význační hosté, kteří přijali pozvání na dnešní seminář, zástupci ministerstev obou životního prostředí a ministerstva zemědělství. Pak už jsou zároveň jako pan viceprezident Hlaváček, viceprezident agrární komory, kterou bych chtěl
pozdravit jmenovitě. Děkuji pane viceprezidente, že jste přijal pozvání. Dále je to zástupce Zemědělského svazu a Asociace soukromých zemědělců, čili už ze skladby těch účastníků je cítit, že ten seminář není pojat čistě akademicky, ale má takovou ambici, která možná je větší, než by bylo závodno, skloubit ty dva světy, které po většině času si se trošku míjí a ne úplně vždycky si rozumí, ten akademický, výzkumnický a potom ten svět praktického zemědělství, potom lesnictví. Když jsem spolu s Alešem Erblem obcházel jednotlivé aktéry, nemysleli jsme si, kdyby se tak mohlo být přizván k tomu jednacímu stolu dnes, tak při těch jednáních jsem si uvědomil, že je obrovská vůle na všech stranách po nějakém konstruktivním dialogu a po komunikaci konstruktivních věcných argumentů, za co jsem strašně moc rád, že se dneska snad povede. A zároveň je to, bych chtěl vyjádřit jistou naději, že bychom měli na všech stranách setrvávat v tom dialogu a předem neodsuzovat proti stranu, která má jiné argumenty, než máme my. A pořád a znovu přichází k jednacímu stolu, abychom naplnili ten koncept francouzské diplomacie, kterému se říká concertation, čili prostě komunikace až do doby, kdy dojdeme nějakého konsenzu a můžeme implementovat věc, která je opravdu prodiskutovaná, která je vyargumentovaná ze všech stran a tudíž má největší šanci, aby mohla být implementována do praxe. Přeji tímto tedy nám všem příjemný seminář, obohacující a na závěr plodnou debatu v kolegiálním duchu a předávám slovo dál našim řečníkovi. Děkuji za pozornost. Invitací slovo a pořadí dalším vystupujícím je pan poslanec a exministr zeměcí paní Marian Jurečka. Děkuji. Dobré odpoledne, milé kolegyně, vážení kolegové, vás tady srdečně vítám na půdě poslanecké sněmovny. Přiznám se, když mě před několika měsíci pan doktor Hůžda na Facebooku napsal, co mi říkají agrolesnické systémy, že bych se na to téma chtěl setkat, tak já jsem ten okamžik pátral paměti a vzpomněl jsem si na své období na Menlově univerzitě a na předmět systémy dostané výroby na pana docenta Křena, že jsme se něco málo tehdy o tom učili, čistě teoreticky, a vybavuji si, že někdy, myslím, komentoval v tom duchu, že je to něco, co tady u nás mimo vstu bylo před rokem 48, pozůstatky agrolesnických systémů můžeme spatřit někde v některých částech Karpat nebo Beskydech, obecně řečeno, a dál už jsem si o tom mnoho nevybavil. Pak jsem si to ještě téma vybavil, když jsem byl nedávno v Africe, tak musím říct, že tam jsem viděl v některých státech agrolesnické systémy, které tam, jak řekl, nebyly vybudovány v posledních 5 letech, ale jsou tam podle těch vzrostlých stromů 10, 15, možná i 20 let v některých částech. Takže je to něco, co evidentně jako téma není úplně nové. Myslím si, že za posledních 70 let jsme na to v České republice zapomněli a naopak, když tady dneska jsme taky s mnohými z vás diskutovali, že už tady měsíc nepršilo, že opět řešíme po roce 2015, po roce 2017 zase to téma sucha v České republice a bude s tím mít asi současný budoucí minister a ministerstvo zase násky načala, samozřejmě hlavní zemědělci, tak si myslím, že je to téma agrolesnických systémů jako nástroj, který by mohl pomoci řešit mnoho problémů, které dnes řešíme, ať už mluvíme o vodní větrné erozi, ať mluvíme o biodiverzitě v krajině, ať mluvíme o řešení obecně sucha na nejenom Jižní Moravě, ale i v jiných částech republiky a snažíme se najít nějaký nástroj, který by spoustu těchto problémů dokázal řešit dohromady, tak právě agrolesnické systémy si myslím, že jsou tím, co může tady pomoci, co může zároveň sloubit i pořád poměrně intenzivní rostlinnou, ale i živočišnou výrobu v krajině a může zemědělství, ale vůbec celé naší společnosti výrazně pomoci. Mě lidé na Facebooku a to dnešní seminář také streamu na Facebooku, protože někteří zemědělství
tyhle si psali, že v tomto čase tady nemohou být, ale že to téma zajímá. Takže myslím, že mě někteří psali a kritizovali, říkali, tak když jste byl jako minister zemědělství, proč jste to téma nezavedl, nebo proč jste toto neaplikoval třeba v rámci managementu AgroEnviro. No, myslím, že když jsem vstoupil jako minister, tak jsme měli půl roku implementaci, na dokončení implementace společné zemědělské politiky a na to prostě dost dobře nebyl čas a o tom tématu opravdu jsme ani tady na ministerstvu nehovořili. Ale dneska si myslím, že pořád relativně dobrá doba, když jsme tady před polovinou roku 2018, abychom si řekli, jaké to může být jenom přínosy, ale jaké jsou ta rizika, jaké jsou problémy, třeba z hlediska nejenom nastavení v rámci SZP, v rámci potom kontroly ze strany ZIFu a tak dále, ale třeba i ze strany právě legislativy. Tady potřeba vyřešit jenom ty uživatelské vztahy, ale i ty vlastnické vztahy, otázku změny kultury, toho, jak tam bude půjčet samozřejmě potom katastr nemovitosti a tak dále. A to je zase téma, které patří sem na půdu poslanecké sněmovny, kdy s tímhle kolegislativci můžeme hledat, co dělat. Takže já děkuji za to, že jste to pozvání přijal, děkuji organizátorům a iniciátorům a věřím tomu, že dneska slyším spoustu pozitivních a podnětných věcí, ale hlavně doufám, že dokážeme všichni na ty naší úrovně, už jsme tady z úrovně ministerstev, z úrovně výzkumných ústavů nebo z roviny zemědělců či nevládních organizací, ale potom samozřejmě zákonodárců, to zhodnotit tak, aby z toho byl nějaký konkrétní výstup, se třeba potkáme v roce 2021-2022 a řekneme, jo, tehdy se ten výkup udělal a má to smysl, podařilo se to zaaplikovat do praxe. Děkuji ještě jednou všem a přijímám příjemný dnešní den. To bylo vystoupení pana poslance Jurečky. Nyní poprosím pana magistra Radka Holomčíka, místopředsedu zemědělského výboru poslanecké sněmovny parlamentu České republiky. Prosím. Děkuji za slovo, dámy a pánové, všem vám moc děkuji za to, že se věnujete tématu agrolesnictví, tématu, které považuji za důležité, ať už v rámci své práce, nebo prostě tím, že jste přišli na dnešní seminář se něco o tomto tématu dozvědět. Já si osobně do dnešního semináře slibuju dvě věci. Za prvé, vlastně téma agrolesnictví se stalo součástí dvou podúkolů Národního akčního plánu pro adaptaci na klimatické změny, a to jednak v oblasti definice a nějaké prověření možností použití tady agrolesnických prvků v našich podmínkách a také propagace. Ten propagační rozměr tohoto semináře je asi jasný. Myslím, že je strašně důležité otevřít právě debatu na půdě parlamentu, protože, pokud je mi dobře známo, tak v současné době probíhá mezirezortní řízení tohoto implementační části strategie 2030. A bylo by určitě vhodné, aby se v rámci této strategie se zaváděním prvků agrolesnictví pracovalo. A ta druhá věc je možná trošičku osobnější. Já jsem z jihu Moravy, ze Strážnice, a jako v tomto ohledu je pro mě agrolesnictví zajímavé ze dvou věcí. Jednak, jak už to zmínil kolega Jurečka, je to krajina Karpat, Strážnice leží na úpatí Bílý Karpada. Tam vlastně ten specifický ráz krajiny je daný nějakým historickým způsobem práce s krajinou a dá se říct, že takové jako proto agrovlastnický systém. A druhá věc je, že Strážnice leží v oblasti, která je hodně postižená suchem. A to Jižní Morava, prosím, všichni víte. Určitě nepovažuji agrovlastnictví za něco všespásného. Myslím si, že zavedeme agrovlastnictví a zbavíme se potíží se suchem. Ale myslím si, že to je jeden z dílků mozaiky, kterou je potřeba složit pro to, aby naše země za 10-20 let nebyla pustinou. A proto vám všem ještě jednou děkuju a těším se na další příspěvky. Děkujeme za vaše slova a nyní začíná tedy první blok, který je nazvaný Východiska a stav krajiny. Poprosím pana magistra Zdeňka Poštulku z Koalice pro řeky, aby přednesl svůj referát nebo přednášku na téma Zeměnská krajina z hlediska vodního a tepelného režimu. Pane magistře, máme 15.20, máte 15 minut. Vážené dámy,
vážení pánové. Já bych představil téma, kterým se věnuješ asi 25 let, 15 minut. Asi úplně na to stačit nebude, ale udělám, co se dá. Předem bych chtěl vzpomenout na profesora Štěrbu, který mě vlastně inspiroval v tom, že je možno vodu krajině zadržovat od pramenů vlastně až po nivy řek a její delty. A dále docenta Pokorného, od kterého čerpám velkou část svých informací o termodynamice krajiny a malém vodním cyklu, což je téma, které se naštěstí začíná prosazovat i globální debatě o klimatu. Že není jenom mitigace a adaptace, ale že adaptace s mitigací se musí spojit. Takže já uvedu obrázek, který používáme už asi přes 15 let v různých publikacích. V podstatě krajina, řekněme, běžná odhodněná niva naší řek, třeba Morava, Prosenice nebo Údubu nad Moravou. V letních měsících, zvlášť když polovina rozrává, tak 60-70% té suché půdy jde do tepla. Jenom 10-20% jde do chlazení, nebo evapotranspirace výparem. U té nivy, kde jsou zastoupeny agrolesnické systémy, agrolesnické systémy i tím skáknami. Plus stromy, plus louky, rákosina. Tak tam jde do toho tepla jenom 5-10%. Do výpadu ochlazení 70-60%. Vidíte, že na obrovských plochách naší země, Evropy, světa, když to ještě nebyla, dochází k obrovským tepelným změnám. Prostě jenom díky tomu, že jsme krajinu uvodnili a přehřáli. Tady docentu Pokornému nedávno vyšel článek The Guardian, tady jeho také už mnohaletá teze o jednom stromu, co vypaří 100 litrů vody za den, což je jakoby běžela klimatizace v pětihvězdičkovém apartmánu hotelu. Jediný strom, ale ten strom musí mít vodu. K tomu se také dostanu. Celosvětově je snaha zalesňovat a tím demonstrovat fixaci uhlíku v biomase a v půdě. Ovšem, plantáže eukalyptu a borovice, aniž bychom obnovili mokřady, zpomalili odtok přehloubenými degradovanými vodotečeními, tak ty stromy prostě odpaří tu vodu, co tam ještě zbývá v těch polopouštích. A v principu nám žádná voda nezbývá. Takže opravdu agrolesnictví je velice důležité, ale musí být spojeno s důslednou obnovou těch vyhradovaných mokřadů a vodních toků. Tady zase docent Pokorný teplný snímek. Vidíme tady hlavné rybníky, mokřady, olšiny. Tady vidíme hornou půdu odvodněnou samozřejmě, protože jinak by tady musela být mokřady opravdu v těch lajrových polohách. Tady bude určitě nějaký příklad, který to odvádí nějaké zase přehloubené vodotoky. Naše krajina vlastně kvůli těm podzemním melioracím celá odvoděná všichni řešení systémy. Tady tu máme nějaké číslo, no začalo jsme se potámit v Středomoří. V podstatě ta jivizace nebo ta dezertifikace postupuje a už nyní zachvacuje celý svět. Včetně tropických lesů v Amazonii už vidíme pouštní oblast, kde to nezrší. U nás se traduje, že minulý hotel jsme odhodnili a řekněme scelili, odlesnili nebo zničili agrolesnické systémy na takové rozloze. Což je prostě tepelný po milionu megawatt. Bývají lokální deště a rosy. Čekat na frontální srážky, to je opravdu babánka, oni prostě nemusí přijít. Tady máme vlastně dvojový paradigma, který ukazuje
od lesního toku, řekněme, velkoplošně zloženou, tady lesní, tady máme agrolesní. Jo, pardon. Takže, řekněme, na té odlesněné ploše bez vegetace dochází poměrně silné odpařování a vyzařování topla. Velkého povrchového toku a infiltrace vody do podzemí je velmi slabá. Naproti tomu les chladí tou evaporací a intercepcí nebo transpirací. A ta, řekněme, ta infiltrace do podzemí je velmi slabá v těch polopouštních oblastích nebo velkoplošně zemědělských oblastí. A která by ten povrch je to menší, jo? Takže ta chladící vliv je lepší, ale prostě doplňování zásob vody je malý. Ale tady v lesnické systémy vidíme, že velká infiltrace, poměrně silné chlazení, takže řekněme, je to velice efektivní systém z hlediska klimatického. Samozřejmě půdní uhlík se doplňuje, produkuje se biomasa, ovoce, to se dá dělat za vlastními druhy bez problémů. Tady máme ještě zase, jak to funguje v kontinentálním měřítku. Voda jde frontami rychlejší, buď to rychle odteče, anebo nebo zůstává, tvoří další majorní cyklus, který vypadá kousek dál. Pokud tady ty centra vegetace zasobené vodou nemáme, tak ta voda je schopná v podstatě rychle odtéct a přeletět de facto, aniž by se nějak zadržela. Jo? Takže to je opravdu podstatné si vědomit. Důležité také je, že stromy, zejména stromy, jsou schopny emitovat aromatické uhlovodíky, které tvoří kondenzační jádra. Takže oni ty stromy si sami vlastně ty jemnáky tvoří. Ne, že vypařují vlhkost, ale že emitují kondenzační jádra. To je zásadní proces. A ten bohužel není v klimatických výpočtech zatím příliš zdůrazňování. Tady máme stav Evropy z hlediska požáru. Joint Research Center České republice to zatím začíná. Ale samozřejmě to ukazuje oblasti, které už vysychají. A tady živá ten malý vodní cyklus se nepošle. Když jde proudění z jihu, tak jižní Morava žádný lokální deště už posílá nebudovat. Takže bezpědí třeba začne vysychat. Jistý jeseník samozřejmě vysychá už teď. Celosvětově je to opravdu vidět, že radikálně ubývá těch přírody blízkých ekosystémů, které v podstatě modelování v roku 15 let mnoho různých modelů dohromady. Vidíme, že nám bylo, tady už to je prognoza 2100, že nám zbyde opravdu žalostně málo těch klimaticky efektivních ekosystémů. Naopak ty degradované budou výrazně přelepší, takže zase v rychlosti máme teplostárky. Protože tady to je zase jiný graf, 1900, červeně, zeleně, žlutě, to jsou ještě polopřírodní systémy, bílé, modře, to už jsou degradované, takže Amazonie už odchází, samozřejmě Indonésie, Afrika, Evropa. My jsme se s tím zabývali aplikovaně, dělali jsme povědění, vytipovali jsme ty nejproblematičtější povodí, z nich jsme jich pár vybrali, takže máme na to výpočty modely, kdyby někdo měl zájem, tak samozřejmě jsem k dispozici, můžeme o tom dále debatovat, jaká opatření jsou nejlepší, kde se mají dělat, jak a podobně. Tady dám krásně, já jsem zájem, kde v podstatě se nám nedaří nic revitalizovat díky legislativě a přístupu do právního úřadu, tak jsem se odšťoval dohod, že Karpat, takže tady chytám velikou hodu z cest, třeba obrovské pantas, takové hloupé polněčky, se nachytají ze střechy, teď to přepouštím do rybníčka, takže tady jsme místo kukuřičného pola, kde bylo kukuřice na bioplyn, udělali výborný mokřad, tam se zachytí miliony litrů vody teď na jaře.
tady to je v podstatě ta díva, o které jsem mluvil, díva Moravy, jak by mohla vypadat nebo měla. Tady to je agrolesnictví, je to vlastně jako Moravy, v podstatě nechávají se výstavky, něco se jede pořezinově, v tom můžou být nějaké ruční plochy, další kus agrolesnického systému. Tady to je spontánně vzniklo na mé zahradě v Olomouci. Taky už jsem tam měl bez sklizně dřeva. Tu byla Čerovic, obcí došla voda, takže založili v Nivě odhodněné 14 hektarů ružního lesa, získali vodu a mají dřevo pro obyvatele uherské kvanta dřeva. Je to zase střední les, tady se tam ale pás klidně prasata nebo ovce, cokoliv. Takže pak na obci tady sklizeň v někém hůlu, kde prostě voda se objevila, šla do toho podzemní zdroje. Tady to jsou naši dva pracovníci, které jsme užívali na 14 hektarech, kdežto družství na 500 hektarech užíví tak dva lidi. Tady je jedna dva. Tady máme zase potok, typický potok, a není to moc vidět. Takový rybo, v podstatě zhodněné studě. Takových máme prostě 10 tisíc. Ta voda vyšla do klíč. U obce Hustí už máme projektovou dokumentaci a lokální úřad nám řekl, že musíme zaplatit za vnitři ze zemědělského obchodního fondu, aby jsme tento ten vyšel. To je první problém. Dále tady máme zase typickou zhodněnou nivu, kde měl být makrelouky nebo ruční les. Opět sklízen dřeva v Čehovicích. A poslední slide, to je z klimatické konference v Paříži, kde kromě klimatické konference byla i vodní konference, nebo voda a klima. A prostě to ta malůvka tak velice přehledně dokumentuje to, o čem jsem mluvil. Obnovíte ekosystémy, obnovte malý vodní cyklus, bude dost vody, bude hodně práce, bráníme se vyšicím. Tak to není to hlavní, čeho se bojíme, ale to, že nebudeme mít vodu. Tady jsem ještě zhrnul nějaké kroky, které by se měly uskutečnit co nejdříve. Zejména prostě ty odvolíme ploty, na co největším rozlohám zase dávat do pořádku. Takže zase agrolesnictví, odvodňovací systémy převést na kompetenci odvodnění závlahy, což je zcela dobře možné, že místy se dají využít peníze z operačního programu životního prostředí a z těch odvodňovacích systémů vytvořit závlahové jezírka, obnovit zelinářství, sadařství. Samozřejmě vyvíjí první generace jsou celostní problém, že se hledat se s tím, čím to nahradit, kompenzovat ty podniky, které se tomu věnují a investovali do toho, protože cítili garance nějakého biznisu. Ale pokud biznis narazí opravdu na tuto tvrdou realitu, tak je opravdu třeba se přeorientovat na nějakou možnost. Energetické využití biomasy opět. Pak vždycky nabízí řešení. Potom teda agrolesnické systémy znamenají zvýšení zaměstnanosti, což vidím na své farmě. To má 7 hektarů a v podstatě tam pracujeme dva určitě. V tom teda vidím trošku konflikt s tou evropskou strategii práce 4.0, která je založená na robotizaci, ale v podstatě krajina, která drží vodu, nemůže hospodařovat robotické systémy, musí tam prostě být víc lidí a víc zvířat, řekněme. Dále bioplyn se dá vyrábět z kávy, nemusí se na to využívat, ale tráva, ale to je taky velký. Jsou taky obrovské plochy. Je to zhruba těch 600 000 hektarů, které se využívají na bioenergetiku. A samozřejmě
poslední, ale na tomhle slajdu první, je vytvořený národní akční plán adaptace na změny klimatu, který by opravdu se měl důsledně aplikovat, protože je to velice kvalitní dokument, podílelo se na něm několik set snad odborníků a nabízí fakt účinná řešení. Děkuji. Globální pohled a nebudu dále nic zdržovat. Dalším přednášejícím je pan docent inženýr Radě Vácha, ředitel výzkumného ústavu meliorací ochrany půd z Prahy ze Zbraslavy a přednáška má název Stav zemědělských půd České republice v souvislosti s klimatickou změnou a lidskou činností. Prosím, pane. Takže dobré odpoledne. Já jsem měl na podporu v Brně na konference budoucnost českého zemědělství přednášku, která v podstatě je hodně totožná tady s touto modelu, byla to taky pan ředitel Sedláček, takže já jsem tu přednášku nic zkrátil, aby se vešel do časové hodiny. V podstatě náš ústav má takové pohodlo a to úsilí pro půdu, vodu a krajinu. Na té konferenci budoucnosti českého zemědělství byla docela zajímavá přednáška pana profesora Zeleného. On tam prezentoval v podstatě to, jak v průběhu času klesá počet lidí, kteří jsou zaměstnáni v zemědělství, a docela byla zajímavá informace, že v současné době v Americe půl USA pracuje v zemědělství asi už jenom okolo 0,5% obyvatel. V České republice půlce to nemíli, mě to něco mezi 1-2%, jestli jsem dobře počítal. A je stejně zajímavé, když to vezmete, že vlastně tak strašně malé procento lidí, jedna, které nás zásobí potravinami, a na druhou stranu velice výrazně ovlivňují krajinu, protože krajina dneska v Evropě, nejen v Evropě, de facto celosvětově, už je v podstatě zemědělská. No, jak jsem ministr Jurečka zmínil tu Afriku, a já taky jsem byl velký nadšenec pro Afriku, a když jsem tam před x lety se dostal, tak jsem taky zjistil, že v podstatě ty krásné národní parky a ta zvířata, že to je skutečně to už jenom velká zoologická zahrada, ale de facto i celá ta Afrika dneska z velké části už je zemědělskou krajinou. A mimochodem ta Afrika na tom z hlediska zemědělství je poměrně problematický světadíl, protože tam toho zemědělství, které je v podstatě hodné, nebo té půdy zemědělství, je tam poměrně malé množství, když se vyloučí všechny půště a různé oblasti, proto tam také vytváří obrovský vlastně populační tlak na půdu. Tady jsem zmínil ještě takovou věc, která patří k naší zemědělské krajině, jsou to různé rozptýlené prvky zeleně, takové sakrální prvky. Naše kolegyně Stejskalová to řešila i v rámci nazvy a ten projekt nazval Duchovní tvář krajiny, což jsem docela líbí, myslím si, že to k naší zemědělské krajině rozhodně patří. Tady jsem zmínil některé funkce půdy, já si myslím, že to všechno znáte. Co jsem tam zvýraznil, tak to samozřejmě je retence vody, což nás zajímá v souvislosti s klimatickou změnou, a ještě jsem tam zvýraznil i tu produkci potravin, protože na to se nesmí zapomínat. Podle současných odhadů, jako OSN, ne taky dalších organizací, situace do budoucna, až se to příliš nezdá z dnešního pohledu, protože víte, že supermarkety jsou plné krásně zabalených potravin, ale de facto celosvětové odhady, de facto odhady pro budoucnost do roku 2050 a dále nejsou příliš optimistické. Dokonce v roce 2014 se konal celosvětový kongres půdních věd v Jižní Koreji na ostrově Jeju, kde tomu byla věnována pozornost. V podstatě tam zaznívaly klíčové přednášky, jako bylo třeba půda a bezpečnost, zajištění světového míru a tak dále, protože je zřejmé, že zkrátka počet těch lidí bude na světě přibývat k těm 9 miliardám v roce 2050, tak ta situace je poměrně. Ty závěry z konference nebyly příliš optimistické, bylo v podstatě řečeno, že pokud se nepodaří dosáhnout klíčového, jako třeba byla zelená revoluce v 70. letech, tak pravděpodobně budou velké problémy s tím, aby se skutečně lidstvo okolo toho roku 2050 vůbec uživilo. Takže nelze zapomínat na to, že skutečně hrozí do budoucna i nedostatek potravin a samozřejmě vidíme to už v současné době z hlediska třeba vody, válka v Sýrii a tak dále. Takže to jsou určité aspekty, s kterými třeba počítat do budoucna. Tady jsou hlavní rizika ohrožení půdy, tak jak to definuje materiál Systematic Strategy evropský, který měl být v podstatě
schválena nebo určitá taková závazná právní norma, k tomu nedošlo, protože tam byly poměrně značné nároky na zjištění kontaminace a dekontaminace, což by znamenalo strašně obrovské náklady, takže se to velký takové stát, jako třeba bylo Německo nebo Velká Británie, ten materiál pozitivně zůstavil v takové metodické podobě. Vidíte tam všechny ty hlavní způsoby ohrožení půdy, které jsou v podstatě totožné i pro Českou republiku, kromě teda, což je tam zase zvýrazněno to zasolení půd, to se u nás nevyskytuje, u nás zasolené půdy, pouze dva půdy typy Slončák a Slanec a jsou spíše teoretické. Mám pocit, že nikdo nikdy nás ani neviděl, takže u nás vidět zasolenou půdu, to je v podstatě realita biologická. Samozřejmě největším rizikem z hlediska ohrožení půdy, jak u nás, tak celosvětově, je samozřejmě eroze, především teda eroze vodní, tady to je snímek z Vietnamu, kde vidíte taky nádhernou erozi, vidíte tam určité údaje, u nás v podstatě se ročně ztrácí asi 21 milionů tun zeminy, to je roční ztráta na území České republiky, což je obrovské množství, je tam i nějaký v podstatě přepočet na peníze, takže eroze rozhodně je číslo jedna. Tady je takový snímek obraz, malba od autora Františka Oplíčka, to byl autor, který v podstatě žil na přelomu 18. a 19. století. Vidíte na tom obrázku docela zřetelně, ačkoliv je to, řekl bych, datováno někdy do začátku 20. století, 19. něco, takže už jsou tam jasně patrné projevy eroze, které tam začínají. Zkrátka eroze, pokud samozřejmě se na té půdě hospodaří, tak je to jev, kterému se nedá de facto víceméně zabránit, ale samozřejmě je potřeba v rámci hospodaření ho pokud možno co nejvíce minimalizovat. Tady je takový obrázek, který se srovnává erozi v oblasti Jižní Moravy. Je to práce kolegy Nováka u nás a vidíte, že jsou tam plochy erodované tak, jak se vyvíjely v čase od roku 1938 po rok 1993. A vidíte, že jsme se v podstatě na té ploše sledované dostali od nějakého asi 11,5% ploch, které jsou ohrožené erozí v polovině těch 90. let na nějakých 44%, současné doby se to pohybuje někde až okolo 60%, takže zkrátka dobře, ta eroze je takový určitý plíživý jev, se kterým se velice těžce bojuje. Toto je obrázek, který je starý asi jeden měsíc, je to z oblasti Ždánic, které jsou skutečně erozí velice výrazně poškozeny. Vidíte, že v podstatě byla to černozem na tom svahu, dneska ten snímek trošičku takový negativ, protože de facto ty barvy by měly být naopak. Ale to zkrátka dobře, těžko se na svažitých pozemcích tomu dá nějakým způsobem výrazněji zamezit, protože se tam takovýmto způsobem samozřejmě intenzivně hospodaří. Tady to je větrná eroze, takový obrázek, jak by to asi taky nemělo úplně vypadat, s čím se u nás můžete setkat. V současné době se hovoří o tom, dřív se učilo, že větrnou erozi u nás ohrožena asi zhruba 8% půdy, dneska už se uvádí asi 15-20%, protože samozřejmě je to i následek určité klimatické změny. Jak se s tím v podstatě se erozi dá přistoupit, my se u nás v ústavu snažíme vytvářet určité nástroje k tomu, hodně se věnujeme například proti erozním opatřením, dokonce kolegové se teď účastnili výzkumného projektu, který na Tech Agro získal i ocenění, je to v podstatě technika pro selektiv pásové sítí. Vidíte, že máme i další různé nástroje, mezi které bych třeba zmínil tady i tu takzvanou protierozní kalkulačku, což je nástroj, pomocí kterého je zdarma na našich webových stránkách a de facto umožňuje optimalizovat hospodaření, takže třeba je možné si upravit osevní postup, to bych řekl, že je takový nejzákladnější postup, ale třeba i implementaci určitých technických opatření. V podstatě si můžete spočítat na svém pozemku konkrétně, jaký bude při daném způsobu hospodaření, jaká bude roční ztráta půdy. Takže samozřejmě se tento nástroj dá velice dobře využít. V současné době ho ministerstvo zemědělství přihlásilo i do soutěže, kterou pořádá Centrum OSN v Praze. Cíle udržitelného rozvoje se to jmenuje, asi ze 150 projektů se dostal tady tento projekt do finále mezi těch nejlepších, a teď právě o tom rozhoduje veřejnost, takže můžete celým hlasováním tady tento nástroj podpořit. Jaké jsou možnosti řešení? Samozřejmě tak je to ozelenění krajiny. Tady vidíte obrázek okolo Ždánic, jsou to biopásy, které tam v podstatě provozuje zde přítomný pan doktor Petr Marada, je to na jeho pozemcích.
a jak říkal, tak vlastně už i někteří praktikující zemědělci v okolí tak už třeba přistoupili k tomu, že tyto nástroje začínají implementovat v rámci hospodaření, protože on to má pozitivní dopad jenom z hlediska biodiverzity, ale de facto třeba i zadržování vody v krajině, což je jev, který je nutný a velice důležitý. Samozřejmě zatlenění údolní, respektování obtokových liní a tak dále, to jsou všechno kroky, kterým je třeba přistoupit. Tady ještě u nás ústavu taky se snažíme využít moderních nástrojů, jako jsou třeba prostředky dálkového průzkumu země k identifikaci eroze a předcházení. Tady toto je zase obrázek z Čech, jak to může vypracovat i v okolí kraje Karla Hynka Máky, takže vidíte, že to rozhodně není nějaká věc, která by byla specifická jenom pro Moravu, ale zkrátka dobře, ta eroze je jev, se kterým se v podstatě setkáváte všude. Asi určitě víte, že má několik základních Wischmajerovy rovnice zásadních prvků a jedním z nich je třeba právě také, jaký půdní typ je, jak eroze náchylný, to se pochopitelně liší. Třeba na té Moravě je to víc viditelné, protože se tam vyskytuje hodně půd na sprašových podkladech, takže když se v podstatě obnažíte sprašit, tak ten kontrast mezi tou černou zemí i hnědou zemí a tím světlým podložím, tak je tam více viditelný než třeba jako v oblasti Čech. Dalším velice významným způsobem degradace půd jsou závory zemědělské půdy. Tam není rovnítko mezi závory a takzvaným soil sealingem. Ten soil sealing je přímo překrytí půdy nepropustným povrchem. Tak se to definuje, to je zabetonování půdy, zaasfaltování půdy. U nás se odhaduje, že závory půdy, ale na kterých třeba se může podílet i zalesňování půdy. Takže je to něco jiného, než je ten vlastní soil sealing, takže odhadem je u nás je zabíráno 15 hektarů půdy denně, poměrně velké množství a zhruba těch 5 hektarů spadá do toho soil sealingu. Tady to je mapa, která už není úplně aktuální, ale ten trend je tam celkem patrný, jak se to vyvíjí v různých částech Evropy. Vidíte třeba Německo, že má obrovské problémy se závory půd, tam se třeba na tom podílí hodně infrastruktura. Tak jak tam obrovské množství těch dálnic, silnic, tak se to nezdá, ale to jsou obrovské plochy, které se tímto zabírají. Německo třeba dneska ví, že už v podstatě nebude moci být soběstačné z hlediska produkce potravin, protože té půdy už tam bylo zabráno tolik, že oni jsou v podstatě víceméně odkázáni na dovoz potravin. Takže tam mají poměrně ambiciozní cíle. Já tuším, že před asi zhruba koncem těch 90. let, že tam byly závory okolo asi 77 hektarů za den a oni mají cíl do roku 2020 to snížit na 30 hektarů na den, což je teda hodně. Jestli se to daří, nevím, nečet jsem nějaká aktuální data. Vidíte, co velké problémy, severní Itálie a tak dále, ale vidíte, že ta Česká republika je téměř s těmi státy srovnatelná, že těch závorů je poměrně dost, mělo by se to snížit. Přistupuje se k tomu různě, já třeba vím, že když jsme byli v Itálii na konferenci, tak nám tam jeden kolega ukazoval nějakou právě oblast v jižní Itálii, říkal, tam není problém koupit zemědělskou půdu, ale skutečně nemůže se stát, že by někdo tu zemědělskou půdu vyjmul ze ZPF a něco na ní postavil, uvedl tam příklad toho, jak tam skoupili nějaká společnost prostě zemědělskou půdu, nebo tam postavila dva nějaký hotely, 20-patrový, a on si to skutečně to rozhodnutí úřadu bylo takový, že ty 20-patrový budovy prostě musí být stažené. Takže skutečně jsou se tam vědomi toho, že tu zemědělskou půdu je třeba z hlediska teda i toho kvantitativního takto chránit. Ty závory to není samozřejmě nic, co by bylo nějaký současný problém, to existovalo vždycky, tady vidíte na základě údajů z Ministerstva životního prostředí, jak se to vyvíjelo. De facto nejhorší situace byla koncem druhé poloviny 70. let, téměř těch 40 hektarů za den. Tam se samozřejmě promítaly různé způsoby, hodně se tam podílí třeba těžované ruské suroviny, to je velice výrazný způsob závoru zemědělských půd, třeba i industrializace a tak dále. Po roce 90, když nebyly příliš vyjasněny vlastnické vztahy, tak ty závory byly poměrně malé, ale v postupem času vidíte, že to začalo zase narůstat až asi zhruba na těch 15 hektarů na den, už pan ředitel mě signalizuje. Takže tady vidíte nejčastější způsoby. I v současné době třeba ta těžba nerostných surovin je poměrně významná. Mluví se o tom, že tam třeba se hodně probíhá těžba štěrkopísku. Toto i osobní přístup určitý, jaký k tomu je, to je focený mas natoční, tam byl tak už znehodnocená, rozježděná půlní cesta, tak samozřejmě si každý vyjel tu cestu po straně, když to nebylo jeho půda, tak to prostě netrápí, bohužel trošičku i tak nějak jako odpovídá samozřejmě přístupu. Samozřejmě nedostatek organické hmoty v půdě, asi si myslím, že to není třeba rozvádět, že to je určitý problém naší současného stavu zemědělské soustavy, malé stavu samozřejmě nízké živočišné výroby.
co je důležité, je důležitý mezi druhým postojezňové zbytky, samozřejmě osevní postupy, případně i některé alternativní zdroje organické hmoty. My se třeba hodně jsme se zabývali třeba kaly s čistírem odpadních vod, případně třeba i vytěženými sedimenty a tak dále. Myslím si taky, že jsou to věci, které se i v té nepříliš radostné situaci tak to mohou přece jen trošku zlepšit. To je jenom důkaz toho, jak ta organická hmota, hmota v půdě působí. Je to poceno na farmě pana inženýra Horáka u Čejiče. Před pár lety by bylo obrovské sucho, tak nás tam pozval. On pustuje tam kukuřici na pucevu svazenky, vratičoliste na Molči a vidíte ten obrázek vpravo. Vlevo je klasické hospodaření a tam ten rozdíl časový pár minut plošní asi 50 metrů a je skutečně, že ta kukuřice, pokud má dostatek organické hmoty, tak je schopná i v takovýchto suchých letech poměrně dobře prosperovat. Zubní půd si myslím taky problém, který je poměrně výrazný. V současné době srovnáváme současný stav našich půd zemědělských výsledky komplexním průzkumu půd a zjišťuje se samozřejmě, že tak, jak se na tom hospodaří na těch půdách leta letoucí, zkrátka dobře, to je neodvratný jev, dochází k určitému žutnění, zejména teda podporníčí. Podporníčí skutečně bývá zutněno, je to někdy takový přírodní proces, ale hodně se na tom podporní technika vytváří to potom takové to samozřejmě jevy, které můžeme vidět zejména na jaře na našich půlích. Má se dneska za to na základě různých dat, že za to hodně je zodpovědná právě sklízecí technika, která je poměrně hodně těžká, takže v období té sklízně skutečně působí to negativně, takže se mají tyto cestou, že budou snahy o odlehčení tady této techniky. Jinak vidíte tady ten kombajn nahoře za těch pár roků, jak to skutečně narostlo tady rozměry těchto sklízecích mlátiček, ale i tohle ještě se dá dneska pochat na našich půdích. Kontaminace půdy jsme rychle, na začátku 90. let jsme byli považováni, už se o tom mluvilo, jako taková určitá smetiště Evropy, Black Triangle, se říkalo Česká republika. Někteří kolegové k tomu trošku ještě přispívali, že se sypali popel na hlavu, ale už odpovědně říct, že se kontaminací zabývám dlouhou dobu, že v podstatě na základě našeho monitoringu, že i údajů i z úzezu, tak je celkem zřejmé, že u nás ten stav není o nic horší než v okolních zemích a myslím si, že naše zemědělská půda z tohohle pohledu je naprosto bezpečná. Samozřejmě vidíte tam ta mapa Evropy, severní, třeba Itálie, taky Řecko, pokud jim velká kontaminace a to je mapa zátěže půd arzenem, kadmiem a olovem, což jsou hlavní teda toxické prvky, takže řada států je na tom skutečně výrazně už než Česká republika. U nás trošku problém s arzenem v severních Čechách se spalování nekvalitního hnědého uhlí v minulosti. Určité problémy jsou, ale není to v podstatě zase tak nic rozsáhlého. Možná bych ještě zmínil meliorační závlahové soustavy, to, co se snažíme u nás řešit. Zjistil se určitý inventarizace stavu závlahových soustav, zjistil se, že v podstatě 60% z nich je stále ještě pravoruchovných, takže se dají využít do budoucna, implementovat moderní postupy, jako třeba kapková závlaha a tak dále. Odvodňovací systémy, taky u nás bylo odvodněno 1,1 milionu hektarů, tohle teda už přeskáču. Ale v současné době to vytváří v krajině, když ty odvodňovací soustavy jsou poškozeny, že životnost těch trubek je tak zhruba 40 roku, tak nám to vytváří takový efekt, že ta voda někde vyhřezne a v podstatě působí to samozřejmě z hlediska hospodaření veliké problémy, takže my se třeba snažíme i pomocí dronu nějakým způsobem identifikovat tyto odvodňovací soustavy v krajině, že ona se k ním ztratila často dokumentace, dá se to dneska dohledat a vidíte třeba skutečně na jaře, když jsou ty trubky naplněny vodou, že je to docela hezky vidět a dá se to potom i zkazovat další třeba i počítačový programy. Takže určité perspektivy tady jsou otázka regulačních nástrojů a tak dále. Myslím si hodně důležitá, že je třeba propagace třeba půdy už i na základních školách a tak dále, byl třeba nástroj, takový projekt v Evropské unii, třeba malování půdou, aby už v podstatě třeba děti na základní školce se seznamovaly s půdou na základní škole a tak dále. Takže z mé strany všechno děkuji a omlouvám se tam malé překročení. Děkuju a já se domluvám s vámi, co to připomínáme, ale musíme se snažit dodržovat čas. Takže, dámy a pánové, nebyl čas na nějaké dotazy. Máte pocit, že v tom prvním bloku byste se chtěl někdo něco konkrétního zeptat? Nebo počítáme s půlhodinkovou diskuzí na závěr, takže pokračujeme. Část druhá, tedy agrolesnické systémy. Poprosím v tuto chvíli pana docenta Bohdana Vojku, aby se ujal slova. Dobré odpoledne, dámy a pánové.
Moje jméno je Bohdan Lojka, já pracuji na České zemědělské univerzitě. Vlastně agrolesnictví profesně si dělám téměř 20 let. Kolegové už to tady říkali, on je to systém známější z těch tropických oblastí, kde ještě zůstal. Nějaké rady, které jsou i v Evropě. A to téma, nebo takhle, z těch tropů jsem se nakonec dostal zase na zpátky do České republiky a společně s kolegy se nám podařilo v roce 2014 založit Český spolek pro agrolesnictví, který mám čest teď být předsedou. A vlastně snažíme se vlastně popularizovat a prosadit třeba přijetí těch agrolesnických systémů v České republice. Takže v průběhu mé přednášky bych vám měl představit, co to vlastně agrolesnictví je, jakou třeba rozlohu můžeme zatím počítat, zejména jsem použil teda obrázky z těch tropů, ale z Evropy, a jaké by mohly být jeho perspektivy třeba do budoucna. Já tady to používám, tady ten snímek pro naše studenty, protože učím na České zemědělské univerzitě, kdyby pan poslanec studoval o pár let ještě později, tak jak na Mendelově univerzitě, tak na České zemědělské univerzitě už jsou předměty, které se věnují agrolesnictví. Takže i naši studenti snad už budou vědět, co to agrolesnictví je. A když se na to podíváte, tak asi vždycky se tam studentů, co na těch obrázcích, které jsou docela rozdílné, je to všechno zemědělská krajina, co je na to společné a po chvíli samozřejmě váhání, každý řekne, že vždycky tam na každém tom snímku jsou stromy. Všechny tady ty obrázky zahrnují teda agrolesnické systémy a vidíte, že ty agrolesnické systémy mohou být teda různorodé. Tady to je snímek teda od někač z Itálie, kde je vlastně diverzifikovaná zemědělská krajina, nebo je to už hospodaření takové drobnější olivovníky. Tady to je vlastně ze Spojených států, kde vlastně příbřežní vegetace je možná využitá také pro produkci nějakých zemědělských produktů. Tady to jsou moderní agrolesnické systémy z Francie. Asi tady to už to možná ví, tak to jsou větrolamy. No a to už je naštěstí aspoň jeden snímek z České republiky. Kolega tady říkal, že je ze Strážnice, tak to je zbývý Karpat. Když se podíváme na tu definici, tak už můj předřečníci tady něco říkali. Na evropské úrovni ta definice je hrozně jednoduchá. A když to přečtu, tak to nařízení z roku 2013 hovoří o tom, že agrolesnictví je takové využití půdy, ve kterém jsou stromy pěstovány v kombinaci se zemědělskou produkcí na stejné jednotce půdy. Což je docela jednoduchá definice. My jako Český spolek pro agrolesnictví jsme tu definici, nevím, jestli se složitěli, ale měli jsme ji trochu delší a košatější, takže když řeknu, jaký agrolesnictví je způsob hospodaření zemědělské nebo lesní půdě, ale primárně se věnujeme spíš zemědělské půdě. Nechceme, aby se agrolesnictví není o zalesňování zemědělské. To bych chtěl předeslat, že většina lidí si o tom myslí, a to tak není. Prostě. Který kombinuje pěstování dřeviny s mikroformou zemědělské produkce na jednom pozemku, a to buď prostorově nebo časově, podmínkou je, že složky agrolesnického systému, to znamená dřeviny, plodiny, zvířata, jsou pěstovány, respektive chovány s hospodářským, environmentálním a kulturním záměrem. Ta definice říká to, že když ty stromy jsou tam absolutně náhodně a nějakým způsobem se tam vyskytly, tak by asi nemělo být agrolesnictví. Když si to zjednodušíme pro nás, tak vlastně pokud zemědělci pěstují stromy na zemědělské půdě, tak my to chápeme, že to agrolesnictví je. Ale jak jste viděli na těch snímcích předchozích, tak to agrolesnictví může být velice rozsáhlý systém od rostlinné produkce pro živočišnou produkci nebo kombinaci rostlinné nebo živočišnou produkcí. Proto si myslíme, že pro implementaci toho agrolesnictví je důležité definovat jednotlivé typy agrolesnických systémů. A já se o to pokusím teda na základě toho, že už tady ta typologie probíhá další čas v Evropě nebo v jednom evropském projektu, který jsme na Upforward. A na tom prvním místě bych asi zmínil takové ty tradiční agrolesnické systémy, kdy se říká agrolesnické systémy s vysokou přírodní nebo kulturní hodnotou. Tady ty obrázky možná taky jste někdy viděli, nebo jestli jste byli ve Španělsku, v Jižní Španělsku, taková ta Dehesa, Montado, kde se pasou vlastně krávy nebo prasata,
vlastně pod porosty dubů, někdy pod kojí dubů, tak to jsou jako v současné době nejrozšířenější agrolesnické systémy v Evropě. Jsou to relikty, které tam zůstaly a v současné době jsou podporovány a jejich konzervaci je věnovaná docela velká finanční podpora. Něco podobného ale najdeme nejen v té jižní Evropě, ale i ve střední Evropě. A právě ty pasené nebo polní sady z Bílých Karpát, z nějakých těch horských a podolských oblastí, to jsou právě relikty agrolesnictví, které tady zůstaly. Ta agrolesnictví není nic nového. Kolegyně Kačmářová z Geologického ústavu hledala v prvních katastrálních mapách a to agrolesnictví tady prostě bylo. Nebylo na velkých rozlohách třeba 3, 4, 5% zemědělské půdy, ale bylo tady. A ty relikty se v některých oblastech ještě zachovaly. A proto bylo důležité nějak vydefinovat a třeba podpořit, protože už tady kolega mluvil o duchovní krajině a myslím si, že i tohle je naše kulturní a duchovní krajina. Živé ploty, remízky, během kolektivizace vlastně většina tady těch remízků z České republiky hodně vymizela, ale stále tam jsou, nebo větrovami a podobně. I to je samozřejmě by mělo být bráno, že to je vlastně svým způsobem agrolesnictví. Ty stromy tam mají nějakou servisní funkci, ale můžou mít i produkční funkci dlouhodobého hlediska. A proč tomu bránit, aby zemědělci neměli z těchto stromů nějakou produkci? Kdybychom se podívali teda o těch relikvích nebo o těch tradičních agrolesnických nějakým moderním, které jsou více kompatibilní s tou velkoprodukční zemědělskou produkcí, tak to je, i to je možné. Stromy je možné pěstovat v liních, říká se tam alicropping v západní Evropě, já nevím, jak to přeložit asi do češtiny, nějaká olejová výsadba stromů, ale v různém spolu, tady to jsou obrázky z Francie, kde je hybridní topo pěstován obmítí, řekněme, 20-25 let, nebo zase ořešák černý, je to obmítí ještě další 30-40 let a můžu poskytovat velice kvalitní dřevo, mezi tím je možná klasická rostlinná produkce, pokud tam necháme dostatek místa pro mechanizaci 24 metrů, 48 metrů a podobně, podle toho, jaký zemědělci mají techniku. Tady to je vlastně s předrokem jsme byli na návštěvě u vlastně v Montpellier, kde vlastně ty ořešáky jsou takto pěstovány v liních a je tam dělaný dlouhodobý vlastně pokus, je to založeno myslím typu 22 let a zemědělci mezi tím pěstují většinou všechny pro klasický osobní postup. Tady to je můj jeden kamarád, farmář z Velké Británie, který v těch chvílích nemusí to být jenom lesní dřeviny. Mohou to být obecné dřeviny. Je to dokonce zajímavé, že to má na pronajaté půdě. Pěstuje klasickou pšenici, to je ekologický farmář, má ekologickou certifikaci, ale mezi tím má vlastně jabloně a má spočítáno, že zhruba do 9 let by se založení takové systému mělo vrátit a pak by mělo produkovat. Takže je to možné i na půdě, kterou má naprosto normálně propachtováno. Ale můžu to být třeba i rychle rostoucí dřeviny, které mají potenciál se tady rozšířit. Tady to je obrázek se severní Německa z oblasti korpusu, kde jsou pěstovány rychle rostoucí topole nebo akáty na produkci biomasy. Na neposlední řadě tou složkou zemědělskou tam může být živočišná produkce, říkáme tomu silvopastorální systémy, to znamená stromy s hospodářskými zvířaty, kde zase ty stromy můžou mít výraznou produkční funkci, jak lesní dřeviny, tak ovocné. A dobře dohromady jde i živočišnou produkci, kde vlastně vytváří docela dobrý buffer pro ty hospodářská zvířata. Samozřejmě ty stromy se musí chránit ze začátku proti okusu, to je asi největší problém. A nebo to může být i z produkce vajec, který tam se prodává vajíčka, které se jmenuje Woodland Eggs. A vlastně takhle třeba rychle rostoucí dřeviny, možná kolega Vegeta o tom bude ještě dále mluvit. Když se podíváme na rozsah agrolesnictví, tak byla dělána v roce 2017 studie, která používala systém LUCAS, což je vlastně taková soustava bodů po celé Evropské unii, ve spolu 5x5 kilometrů, takže ne až tak přesná, který sleduje, jak je systém využití půdy. A pro celou 27, ještě v současné době, agrolesní bylo definováno asi na 15,4 milionů hektarů, což je až 8,8% zemědělské půdy, což je nemalá část zemědělské půdy opravdu pokrytá nějakou formou agrolesnictví.
Většinou je to teda agrovlastnictví živočišnou produkcí, který zabírá těch 15 milionů hektarů s těmi jsou rostlinou nebo na horné půdě, je to minimum. Ale když se podíváme, podívejte se na ty státy, kde se agrovlastnictví zejména vyskytuje, tak je to samozřejmě jižní Evropa. Největší rozlohy mají Španělsko, Francie, Řecko, Itálie, Portugalsko, a kdyby se to vzalo na procento zemědělské půdy, tak je to teda Kypr, Portugalsko, Řecko. Ta severní nebo střední Evropa, díky té intenzifikaci se tady to agrovlastnictví, řekněme, víc potlačilo a v současné době to je 1-2%. Já jsem tady pichtánku tabulku, kterou hodnotil v České republice a je tady 1,3%, přičemž většinou jsou to agrolesnické systémy, teda s živočišnou produkcí. My jsme se teď zkoušeli dělat nějakou podobnou inventarizaci a musím říct, že tady ten, není to úplně přesné, asi bychom chtěli se dostat k nějakému přesnějšímu číslu, aby jsme měli čím argumentovat. Budeme se to snažit, máme v současné době, začínáme rozvíjet projekt obsažený technologickou agenturou České republiky, která se jmenuje agrovlastnictví, a budeme se o tady tu inventarizaci, nějakou podrobnější inventarizaci pro Českou republiku snažit lépe. Ale to jsou nějaké hrubé odhady, které máme. Když se právě podíváte na to rozložení, tak vidíte, že to agrovlastnictví je tradičnější a více rozšířené. Má i větší samozřejmě ty environmentální funkce právě v těch státech jižní Evropy, v té severní nebo střední Evropě. Jsou tam nějaké relikty, ale není to až tak rozšířené. To ne. Jaké jsou teda pozitiva agrovlastnictví? Určitě diverzifikace zemědělské produkce je asi první pozitivum pro samotné sedláky. A myslím si, že kolegové o tom za chvíli budou mluvit. Ale to multifunkční, o které se snažíme, multifunkční zemědělství, je také, myslím si, hodně důležité. Dnes, a proto jsme se tady sešli asi, tak určitě agrovlastnictví může přinést velké množství environmentálních benefitů, jak teda na půdu, o které mluvil pan ředitel, biodiverzitu, tak si myslíme, že právě rodu pro tu stabilitu lokálního klimatu můžeme s ním určitým způsobem bojovat i třeba proti nějakým klimatickým změnám. Ale myslíme si právě, že vlastně zemědělství může zaměstnat více lidí. A třeba agrolesnictví je výhoda toho, agrolesnictví je to, že vlastně pracnější. Je tam větší náročnost lidské práce, což může být negativní na jednu stranu. A na jednu stranu to můžeme chápat jako pozitivu, protože můžeme vlastně zemědělství zaměstnat možná více lidí. Jo? Takže to můžeme brát dvojznačně. A určitě, ale důležitá je ta kulturní funkce, protože samozřejmě psychologický člověk chce žít v nějaké diverzifikované krajině, ne v krajině, kde jeden polní lán má 100 hektarů a je tam jedna plodina a to prostě člověku nevyhovuje. Myslíme si, že třeba agrolesnické systémy měly přispět z kulturnění naší zemědělské krajiny. Samozřejmě jsou tam i velká rizika nebo řekněme problémy, ta dlouhodobá návratnost investic vlastně do pěstování stromů, do určité míry limituje sedláky, aby to chtěli dělat možná. Ale myslíme si, že ta návratnost je tam, ale bude trvat další čas. A to asi každý pochopí. Prostě stromy rostou hrozně pomalu než pšenice. Samozřejmě konkurence stromů o světlo, zejména živiny, vodu, vůči zemědělským plodinám, ale dají se vymyslet a nadizajnovat takové agrolesnické systémy, kde můžeme tady tu kompetici o živiny nebo vodu, světlo nějakým způsobem minimalizovat. Vyšší pracovní nárost, už jsem to říkal, to může být výhoda nebo nevýhoda. Stížená mechanizace, zase se dají najít systémy, které tomu té mechanizaci nebrání. Já si myslím, že v současné době je tady velký problém, že vlastně chybí informovanost. My se o to snažíme právě tímto seminářem to zdůrazňovat, pořádáme školení pro zemědělce v agrolesnictví. Takže tady o to se pokoušíme jako nějaká nezisková nebo jako akademická sféra ty informace dále šířit. Určitě tam je velkým problémem rozdrobenost a vlastnictví půdy, protože asi zemědělci nebudou chtít pěstovat stromy na půdě, která není jejich. To může být velkým problémem. A v současné době neexistuje legislativa. Určitě. Já už ukončím. Když se podíváme na to, jestli existuje v Evropské unii legislativa, už jsem říkal, existuje. Dokonce existuje na evropské úrovni i zakotvení nějaké finanční
podpory po dobu 5 let na 80% nákladů v tom programu rozvoje venkova, ale v současné době tento evropskou legislativu implementovalo pouze málo států a zemí. Tady vypočítáme z těch 118 regionů v Evropě, zatím 35 nejvíc z Francie, z Itálie, Portugalsko, Španělsko. Z naší sousedů třeba Maďarsko. My jsme zatím tady tu legislativu neimplementovali k nám. Perspektivy do budoucna, co si možná já myslím, nebo myslíme si, určitě bychom měli zkusit se udržet ty tradiční vlastnické systémy, které pro nás mají nějakou kulturní hodnotu, ale rozvoj třeba nových moderních systémů, třeba to alejové hospodaření, využití rychle rostoucích dřevin v agrovlastnictví nebo těch silovo pastorálních systémů, možná zakládání třeba i nějakých dalších živých plotů, liniový výsady dřevin na zemědělské půdě, možná by o to mohlo agrovlastnictví spadnout třeba do managementu nějakých soukromých lesů, ale my se zatím snažíme spíš agrovlastnictví propagovat na té zemědělské půdě. Musíme ale třeba vyřešit, jak agrovlastnictví vydefinovat v Alpisu, jak ho využít třeba při greeningu, což je také možnost. Tak, já doufám, že se nepřetáhl. Děkuji za pozornost a já jsem použil takový snímek třeba do budoucna, je to teda Spojené státy už mají vlastně agrovlastnické centrum při USDA, tak takhle by třeba mohla do budoucna vypadat i krajina, která je hospodaře jak zemědělský klasický, tak možná i agrovlastnický. Tak, děkuji za pozornost. Děkujeme. A nyní bych poprosil pana inženýra Jakuba Hůšku, je to tak? A pane inženýr, když jsme se připravili na dnešní seminář, klad jste mi na srdci, že první noc musíme dát pozor, aby dodržovali všichni termín svého vystoupení. Tak tak činí, máte přesně 15 minut. Musel bych vám to úplně dohnat ten tajný tak. Já mám to úkol tady představit environmentální praktiky, které agrovlastnické systémy mohou mít, respektive mají v různých situacích brát. Jednak jako vliv na půdu, který je vesměs pozitivní v komparaci s tokou konečného zemědělství. Tam vychází agroforestry jednoznačně tedy pozitivně, jednoznačně lépe. Ty momenty jsou naznačeny na slajdu, jde o zlepšení půdní struktury, která má vliv na snížení míry eroze půdy. Potom taková víceméně u nás marginální záležitost, takže říká kolegyně, že kontaminace půd u nás není zvlášť rozšířeno. Nicméně může se jedna o jednotlivé hlavy, výsypky a speciální města. To je ideál po zlepšení biodiverzity, myšleno tedy typu půdní biodiverzity, jelikož musí spočítat, že biomasa, která se skrývá v půdě pod povrchem půdy, je minimálně stejná, jako respektive biomasa, je minimálně stejná jako biomasa, kterou vidíme na povrchem půdy. To je něco, co člověk běžně nevnímá. Pak je to cyklus živin v půdě, který je zase opět až na výjimky pozitivnější pro agrovlastnické systémy. A pak je to moment, který nazýváme jako sekvestrace uhlíku, či ukládání uhlíku jako systému. Když projedu tedy ty jednotlivé body podrobněji, tak půdní struktura může být zlepšena několika mechanismy. První z nich je opad a zvýšení procento organické hmoty v půdě, která má několik efektů. Jednak je to zlepšení chemického statusu té půdy a zvýšení kapacity utrat živiny. A jednak má za následek ten, že ona zlepšuje sama o sobě, organická hmota zlepšuje půdní strukturu v tom, že směruje ty agregáty dohromady, větší kousky, jako
se vyjadřovala ideálně. A tím vlastně mezi těmi takzvanými podními agregáty vznikají větší póly a větší trhny, který rychleji zasekuje voda. A také větší agregáty půdy jsou méně nachylné k erozi, z toho důvodu jsou prostě větší a je třeba větší množství vody spadlé v kratším čase, aby unášecí síla té vody byla tak silná, co se takové odnese. Tak, dalším mechanismem je kořenový systém stromů, který funguje v tomto případě podobně na zlepšení té vody. Také zasahuje svým kořenovým systémem velice větší hloubek. A podle těch kořenů rovněž může zasakovat daleko rychleji voda, což má svůj význam hlavně v těch přívalových deštích a srážkách. Tak. Je tam něco, co jsem něco nebylo důležité, co jsem zmínil asi ne. Co se týče té eroze, to jsem nastínil. Erozi tedy stromy zabraňují nejen svým opadem, jak se nepřímo, tím, že zvyšují okolenskou hmotu půdě, ale i mechanicky, že tam sami o sobě stojí. Je asi každému jasný, že když někde máme strom, který je velmi košatý, a představíme si, že ta velmi košatá koruna je přímo uměrná košatosti do kořenového systému, který nevidíme od země, tak ten kořenový systém samozřejmě zadržuje tak velkou masu té půdy, že nic jiného vlastně přirozeného nám nemůže podobný efekt poskytnout. Čili, aby jako řekl z toho praktického hlediska, když budeme mít nějaký svah, který je, dejme tomu, nemusí být nějaký příklad, ale dostatečně dlouhý, to jsou právě případy na jižní Moravě, protože to je klasická krajina, kde máme vysoké hory s nějakým příklým svahem, nicméně ty svahy jsou strašně dlouhé v podstatě. A unášecí síla té vody, která se rozeběhne po povrchu, je mocninou funkcí prostě té unášecí síly. Takže my, když bychom přistoupili na myšlenku, že na zemědělské půdě, na rovné půdě, bychom měli něco jako biopásy, ale zároveň by to mohlo sloužit produkci. Čili by to nemusel být krajinný prvek, který podléhá nějakým regulím a pravidlům úředníků z ministerstva životního prostředí, ale může se velmi interaktivně a podle prostě nejlepšího vědomí a svědomí toho farmáře pěstovat tak, aby mu přinesl užitek. Tak tím velmi spontánně vneseme rychle do té krajiny stromové prvky tak, že nám můžou ve finále velmi účinně zabraňovat nebo zmírňovat účinky eroze. Tady jsem si vzpomněl na radní Vácha už to zmiňoval, měl tady takovou fotku v té své prezentaci, jestli si vzpomínáte, bylo to z okolí Šardic, tady pana zde přítomného pana inženýra doktora Trmardy. To byly takový zvlněný kopce, což je a mezi tím nějaký biopásy. A Petr Marda jako velmi chytře využívá různé dotační tituly k tomu, aby tam implementoval nějaké biopolitory, nějaké zelené pásy, tak aby co nejúčinněji zabraňoval erozi. Nicméně, když se podíváte mezi tyto prvky, které pořád prostě mezi tím jsou 100 metry a 100 metry, tak ta půda mezi tím, která se počítá v nejúrodnější půda u nás, co jsou prakticky všechno černozemě, tak mezi tím už byly i na té fotce to bylo vidět. V těch horních partiích v podstatě vidět minerální horizonty, tam byla světlá barva, že? Čili žádný černicový horizont o 60 cm mocnosti. A my kdybychom přistoupili na myšlenku, že právě do těch volných ploch, bez toho, jakkoliv tomu říkáme teda v LPSu, bychom měli zvláštní kategorii agroforestry a ten člověk tam mohl, jak se bez toho, aniž by došel k finanční újmě, posadit ten strom hodně. A možná, že je na čase debatovat i o
těchto destrukcích dřevina v nějakých přírodních podmínkách, tak ty černozemě v podstatě bychom mohli tím nějakým způsobem zachránit, pokud není už pozdě. Tak, tady to je takový přehled půd, které jsou ohrožené erozí, to je vyučeno právě z databáze UMOK, tedy volně dostupná data, aby se tam ředitel necítil nějak dočeně. A tady vidíte eroze tedy vodní, že nejvíce ohrožených vodní erozí je na Jižní Moravě. Jihomoravský region, to jsou ty tmavé barvy. Jo? A ještě vrátím zpět, půdy, když se díváte na tu tabulku, tedy trošku starší, z roku 2013, tak půdy, které jsou ohrožené, nějakým způsobem ohrožené erozí, ať už mírně nebo tedy velmi mnoho, tak je to vlastně přes 50% zemědělského půdního fondu. Tak, tohle to je analogicky vyjednáno. Tady jsem si vypůjčil odpověď už mimoku, takový názorný příklad z toho, jak rychle může postupovat eroze půdy. Tadyhle nalevo je profil černé země, který jsem zmiňoval, 60 cm organického horizontu černosového, typická, prostě bezkonkurenčně nejúrodnější půda v podmínkách České republiky. A během 30 let se z ní stane toto. Čili dneska tomu říkáme kolbizem na bázi svahu a v té erodované části nahoře najednou ze 60% 60 cm mocnosti černicového horizontu máme nějakých 20. Během 30 let. Tak, ohledně remediace půdy, to jsem říkal, že je vesměs okrajová záležitost, nicméně kontaminované půdy mohou být remediovány, čili jejich vztah může být zvrácen k tomu normálnímu zdravému, právě zase pomocí vhodných druhů dřevin, především jsou to vrby, které nejvíc ty těžké kovy prostě přijmou svým kořenovým systémem do svých těl, pak jsou harvestovány a někdy zatěžovány. Tak, cyklus živin. Cyklus živin je příhodnější v agrolesnických systémech z toho důvodu, že zase opadne těch dřevin se část biomasy vrací do té půdy a může velmi účinně nahrazovat hnojení minerálními hnojivy, které v dnešní zemědělské praxi probíhá možná, nechci být nějaký jako zlý zbytečný, ale pravděpodobně nikdy probíhá jaksi nad limitem té nutnosti. A část těch živin tedy jde zpátky do té půdy, tam se rozkládá na organickou hmotu a ještě navíc se velmi rychle přemění do formy, pedálně řečeno, která je natolik silná, respektive ty vazby, které jsou na půdu, mezi živinou a tou částečkou půdy, jsou natolik silné, že oni při přívalových deštěch prostě se nevyplaví plně snadno z té půdy do spodních vod. A zároveň oni jsou vázány vazbami natolik slabými, že v případě, když ta rostlina potřebuje tu živinu, tak si ji může vytáhnout z tzv. Půdní vody. Tak, pak jsou to podkolené srážky, speciální případ zelené hnojení, to znamená využití rostlin z čeledi chlobáce, známá věc, které na svých kořenech poutej symbiotické bakterie, které mají za jaksi takovou fyziologickou funkci, že přeměňují a poutají vzdušní půdní dusík na formu, která je přijatelná pro ty dřeviny a rostliny. Tady je taková malá poznámka, že v těch systémech, které jsou sice antropogenní nebo z části antropogenní, říká se jim DHS, to jsou takový ty starý korkový, ale na Pyrenejském poloostrově, které mají jednu z nejvyšších biodiverzit, i půdních, i jiných biodiverzit, tak mají oproti konvenčním systémům daleko výrazně vyšší obsahy dusíku, fosforu, kresníku, vápníku,
aplikativitové výměnné kapacity. To je asi ta kapacita, schopnost koukat živěně. Tak, co se týče nitrátů, tam podobně jako mají takhle, začnu jinak trošku. Výhoda adolescentských systémů je v této souvislosti, že kořenový systém těch stromů zasahuje daleko hlouběji, než je zemědělská podkovina, protože je to sedlo a rádový systém. A ze zkušeností z Francie, které jsme měli možnost prostě si sami obsahat, je taková, že ty plodiny, které jsou pěstovány v zemědělských systémech, tak mají nějaký dosah kořenového systému a kořenový systém těch stromů jde v podstatě záměrně pod tuhle tu zónu toho epipyronu a tam se teprve stáčí z toho podkladných úhlem do těch volných ploch, nevím tomu té odné půdy, která je na zemědělní linie. A to může mít za následek pozitivní je, že vlastně tenhle ten kořenový systém prostě filtruje jednak přebytek živin, které vlastně není spotřebován zemědělskou plodinou v případě nějakého hnojení. A jednak nitráty, které se vyplavují do těch spodních vod, ještě prochází jakýmsi filtrem pomocný přes kořenový systém těch stromů. A máme tady nějakou nitrátovou směrnici, která hodnotí jaksi náchylnost a citlivost zranitelných oblastí v rámci České republiky. Když se podíváte, už ta žlutá barva je vlastně indikuje, že tam je nějaká byť malá nebo nějaká slabá zranitelnost, co se týče nitrátů ve spodních vodách. A když se na to podíváte opticky, tak je to skoro 50%. Takže i z toho důvodu můžeme si dovolit představit, že bude oskoušen, prověřen systém agrolesnictví, který bude primárně zaměřen na tuhle funkci. Tak, to jsou ty DHZA, biodiverzita na zemní i podzemní části, samozřejmě tím, že máme na ploše rovnoměrně rozpočené stromy, tak na nějaké větší jednotce plochy vznikají jaksi různé mikrohabitaty, které osidlují různé organismy, různé skupiny organismů, jak taxonomicky, tak funkčně. A už jenom tím, že tam ten strom vysadíme, zvyšujeme automaticky tuto biodiverzitu. Tak. A tohle je úplně na závěr. Sekvestraci uhlíku jenom pár čísel, abychom viděli, že samozřejmě opadem z těch dřevin do půdy dostáváme spoustu uhlíku, který v podstatě je asimilovaný z atmosféry. A tohle to jsou takové nějaká hrubá čísla, která jsem našel, které nechci jako něco vypichovat teď, ale už z těch čísel je patrné, že to není něco zanedbatelného, že se to lze počítat jaksi modelování a počítá se s tím modelování biofyzikální, prostě software, jak má biofyzikální modelování jako lesnický systém ve vztahu k sekvestraci uhlíku. Tak, voda, to už jsme brali. To už jsme brali tady jenom takové ukázky, výsledky projektu Checklow, které demonstrují, že prostě, když přijde sucho, tak když sucho, ne jenom na Jižní Moravě, úplně všude. Průběh velmi markantní, další klimatický extrém, záplavy, v posledních dvou dekádách prostě se tyto extrémní klimatické události vyskytují stále častěji. A negativa jenom píknu aeropatie, což je vlastně uvodování nějaké chemické látky jednou rostlinou, které jsou toxické pro jinou rostlinu. Kompetice pro vodu světlo, acidifikace zejména opadem, jehličnou, na to je třeba právě velký pozor.
Nicméně využít těch lesnických dřevin, kterých je to nebezpečí, není to častější. A odebírání umělecké hmoty při sklizni, taková celostumová metoda. Část těch těžbých bytků může být zůstat na místě a zase část organické hmoty tam zůstane. Tak. A tím, protože už jsem přešli prostě hodně, tak tady máme závěr a já přikýkám na ten závěrečný slide. Tohle to je prostě týkaný zpřím francouzského agrolesnictví. Vlastně když tam pijete, kde existuje 200 hektarů půdy, které vlastní kraj, čili regionální vláda našeho kraje, který nechal místní zemědělce si pronajmout tyto půdu a pěstovat tam zemědělské plodiny v agrolesnickém způsobu a zároveň tam provádí francouzský výzkumný ústav na zemědělský dlouhodobý monitoring. Takže s takovou, jak bych řekl, s chytrou nadějí, je takovým naladěním, prostě že se mluví u nás, takový znak. Klidně to může být na školní zemědělském podniku Žertice, klidně to může být plánek, jo. Může to být pozemek nějaké velké obce nebo velkého soukromníka, který natolik osvícení, že část jako své půdy dá dispozice. Děkuji za pozornost. Děkuji vám taky, děkujeme. Sám jste se 15 minut vytážky plánoval. Takže pan Radinko třeba, jestli už teď tady řečtu, měla být poslední, pan inženýr Jan Wecker, omlouvám se. Takže já nevím, jestli vás pokoukal pořád po 10 minut, abyste prozbudovali. Ale pak tam stejně. Uvidím, co se bude reagovat. No to bude. Tak je. Když to máte krát PDF, tak vám to budu předsvítávat. Já o tom si tě volám, snadu. Dobrý den, já bych chtěl poděkovat za pozvání na tento seminář. Jsem zaměstnancem výzkumného ústavu SIVA Tarky pro krajinu a okresné zahradnictví, ústav, který se více než 90 let své existence věnuje dřevinám v krajině. Já jsem sám z odboru fitoenergetiky, kde se věnujeme rychlorostoucím dřevinám přibližně 20 let. Byl jsem pořádán na přednášku na toto téma, rychlorostoucí dřevě agrolistickým způsobem hospodaření a pojďme se do toho pustit. Mám to rozdělené na tři části. Nejprve, co jsou to vlastně rychle rostoucí dřeviny a typy porostů, které bychom u nás mohli mít a které máme. 4 slidy potom o environmentálních aspektech a na závěr, jestli na to zbyde čas, trošku o ekonomice a sociálních aspektech. Rychle rostoucí dřeviny jsou v podstatě základní charakteristikou, je vysoká produkce dřevin v první dekádě růstu. Vidíte na tom grafu maličkém vedle produkci topolu oproti smrku. Vidíte, že v první dekádě ta produkce je výrazně vyšší a v tom způsobu pěstování na zemědělské půdě dokážeme právě ten rychlý nárůst využít několikrát po sobě před výmlatkovém pěstování. V hodnotách na lesní půdě je za rychle rostoucí dřeviny jsou považovány dřeviny, které mají výnos kolem 4,5 tuny sušiny z hektaru za rok. Na zemědělské půdě pro produkci biomasy energetické by bylo lepší vyšší výnos, okolo 10 tun sušiny z hektaru, aby to bylo rentabilní. Rychle rostoucí dřeviny jsou ve srovnání s plodninami první generace, energetickými plodninami první generace, výrazně efektivnější, 6 až 9krát efektivnější využití energie. To znamená, z jednoho gigadramu získáte 6 až 10krát téměř více energie, než proti například řepce z jednoho hektaru. V podmínkách mírného pásma odpovídá těmto charakteristikám v současnosti nejvíce topoly a vrby, vybrané produkční odrůdy, které jsou k tomu vyšlechtěny. Další dřeviny, buď tradiční nebo nové, u nás olše, jasany, třešiny, ptačí, ořešáky. Jiné a nové druhy, nepůvodní, například pavlovnie, často v poslední době zmiňovaná akát, ale u těchto je často zmiňováno riziko invaze a poškození například pozdními mrazy a dalšími specifiky našich klimatických podmínek.
V zahraničí jsou rychle rostoucí dřeviny velmi často typickými dřevinami pro agrolesnictví. V České republice určují, co jsou to rychle rostoucí dřeviny, dva seznamy. Jeden je seznam ministerstva zemědělství pro podmínky dotací. Na lesní půdě je to zase seznam odboru lesního hospodaření. A pak je tady seznam vlastně vypracovávaný naším ústavem pro potřeby ochrany přírody ve spolupráci s ministerstvem zemědělství. Pojďme dál. Prvním typickým porostem, který většina slajdů obrázků, které vidíte, pochází z našich výzkumů. Tohle to je slajd, který jsme nemohli u nás pořídit, protože arborikultury a vinikultury, které jsou například v Itálii víc téměř 100 let pěstovány, u nás pěstovat nemůžeme. Tento typ porostu neumožňovala a nikdy neumožňovala naše legislativa, moderní tedy. Ten typický příklad vidíte na tom obrázku, je to výsadba ve sklonu 6x6 metrů, je to 8letý porost v údolí pádu, připraven v podstatě ke sklizni na produkci dřevní suroviny, výrobu překvišky, díhy a tak dál. Jsou to převážně topoly tzv. Kanadské kříženci, velmi, velmi odolné a zároveň produkční. V celém světě se pěstuje asi 8 milionů těchto hektarů, nejvíce v Čínské lidové republice, ale téměř milion hektarů je taky v Evropě, zejména Itálie, Francie, Turecko, Španělsko nebo Srbsko taky. K tomu by ještě bylo vhodné přidat 2,5 milionu hektarů agrolesnických lignikultur, které jsou ale většinou v těch subtropických oblastech, například Indie, vidíte vpravo nahoře, topolová plantáž, toplová lidní kultura s širším sponem, kde se tedy pěstuje obilí nejčastěji v kombinaci s tímto. Pojďme na další slide. České, tady už jste ty obrázky několikrát viděli, to je se exkurze do Francie, do Restinclairs, kde nás jeden z zakladatelů moderního agrolesnictví, Christian Dukras, prováděl. Vlevo vidíte kombinaci ořešák a přibližně staré, stejně staré porosty ořešáku a topolu vpravo vlevo. Vidíte, že ten topolový porost je rychlejší, už má vlastně uzavřený záboj a není možné pěstovat pod tím žádnou konvenční zemědělskou plodinu, ale ten ořešák díky svému pozdnímu rašení a pomalejšímu růstu a případně vyvětování umožňuje pěstovat téměř bez jakéhokoliv efektu na produkci tu pšenici tvrdou. Pojďme dál. V České republice tím, že tady nebylo možné pěstovat lignikultury na zemědělské půdě, se vyvinuly speciální porosty na lesní půdě, často se nazývají silvikultury, je to dáno lesnickou legislativou. Vhledu vidíte pana inženýra Motla, jednoho z autorů tzv. Topolové mánie, nebo pro 50. 60. letech, kdy se ve velkém sázeli topoly na zemědělské půdě, vysadilo se jich 10 000 hektarů přibližně, ten porost je v sušici, podsušicí pro produkci sortimentu pro výrobu syrek. V prostředku vidíte z nadmořské výšky 800 metrů v Krušných horách porost osy, které přirůstaly v době místní vrcholící problematiky odmírání lesů 1 metr za rok. A zcela vpravo vidíte potom z jižní Moravy topolovou lidní kulturu, silvikulturu založenou před 4 lety a pod tím pěstování okopaním, tady v tom případě je to, jsou to brambory, takzvané povaření, které ale bohužel mizí z důvodu ekonomických a takových generačních výměny, kde už staří zemědělci, kteří to byli zvyklí dělat v případě nedostatku pro potřeby vlastní, pro nedostatkové ekonomice minulého režimu, tak si to pěstovali pro sebe a ten důvod mizí, takže mizí tento způsob pěstování. Ráno. Konečně jsme u způsobu pěstování rychle rostoucích dřevin, který je možný na zemědělské půdě. Od roku 2004 až 2007, kdy jsme vlastně vstoupili do Evropské unie, naše legislativa umožnila pěstování rychle rostoucích dřevin takzvaných výmlatkových plantážích. Vidíte odlišnost na první pohled od těch lignikultur. Využívá se takzvané výmlatkové schopnosti těch dřevin. Vlevo úplně nahoře je pařez, asi pětkrát sklizený nejstarší plantáži u nás. A pořád je vitální, ten strom je schopný, dneska mu je tomu porostu 22 let a pořád je schopný produkce. Dole vidíte efekt výmlatkový, tam stojí náš technik před tím porostem ve věku 2 roky po sklizni.
přírůstky 3-5 metrů za rok na úrovních půdách po sklizni, to je právě efekt toho rychlého přírůstu po sklizni, který využívá se vyvinovat po jejich plantážích uprostřed i sklizeň. Normální zemědělskou nebo mírně upravenou zemědělskou technikou biomasy pro energetické využití. A právě nahoře potom zase obrázek mírně rozvolněné výmatkové plantáže, kterou si vymysleli čeští zemědělci pro produkci palivového dřeva. Takže produkty z těchto porostů směřují buď do energetiky vlastní, anebo třeba větší, to znamená štěpku do tepláren místní, palivové dřevo pro vlastní využití, ale třeba náš ústav začal v poslední době úspěšně prodávat štěpku pro mulč nebo pro stavební využití. V České republice je těchto porostů přibližně 3000 hektarů, ale dalšímu rozvoji výmatkových plantáží brání změny legislativy, které zpřísnily některé podmínky a v podstatě teď ta rozloha stagnuje. Pozemků je dostatek pro tento způsob pěstování, ale není tam ten legislativní, ta možnost a není tak příznivá, jak to bylo před rokem 2014. Tady mám ukázku agrolesnické výmlatkové plantáže, kterou nám v podstatě založila manželka našeho spolupracujícího zemědělce. Vidíte tam letecký obrázek. V průběhu asi 3 let se tam založil kombinace různých pozemků. Nejdřív tam byla testovací naší plocha, to je ta plocha B, pak si on tam vysadil pro sebe vlastní výmlatkovou plantáž na produkci palivového dřeva nebo štěpky, pak si k tomu jeho žena přidala zelinářskou zahradu, k tomu si postavil, vysadil ještě pás dřevin, aby je to stínilo, a pak tam má ještě produkční matečnici na produkci sadby. Do toho si vypustili slepice, které tam chovají ve velmi ekologickém extenzivním způsobu, a v těch grafech vidíte, co se v té údě dělo za těch 17 let. Vidíte, že téměř všechny parametry nám stoupají. Je to ze studie, která srovnávala asi 12 nejstarších porostů výmlatkových v České republice, a tohle byl porost se zcela nejlepšími výsledky, tak vidíte, že za tu dobu stoupá COX, oxidovatelný uhlík, přibližně tak, že by se dalo říct, je to 0,3% za rok, to znamená za celou existenci plantáže teoreticky mohlo stoupnout o 0,5% až 1% obsah organické hmoty v půdním horizontu 10-15, to měříme. pH nám překvapivě taky stoupalo, vlastně stoupal, žádný ten porost nebyl hnojený, ani vápněný, nic takového. A vidíte, že tam stoupaly i některé živiny, fosfor, draslík i hořčík. I když jsou tam zajímavé, propady, ale ten trend je poměrně zřejmý. Ještě bych tady zmínil, jaké přínosy ty porosty měly pro ty vlastní chovy. Jednak se tam projevila ochrana proti dravcům, měli tam problémy s krahulcem, ale ty dravci se tak dobře nedostávají do toho porostu, takže tam ty ztráty se zmenšily, to vlastně zmizely. Zároveň se vlastně welfare pro ten chov, ale co se stalo, jaké rizika se tam objevily, jednak se tam objevila, nebo zejména se objevila liška s mladými, a to začala ten chov ohrožovat, takže v současnosti obnovujeme plot a syn pan majitel si zřídí lovecký výstek a snaží se tam ty dravce omezovat nějakým způsobem. Pojďme ráno. Pojďme ráno. Environmentální aspekty. Co se v našich porostech podařilo zjistit za ty léta sledování, je, že výmlatkové plantáže výrazně zvyšují biodiverzitu zemědělské krajiny. Vytváří takzvaný přechodový ekosystém atraktivní pro mnoho organismů. Když se podíváme zprava, vpravo vidíme, z vašeho leva, výmlatkovou plantáži ve věku 1 až 2 let. Je to vlastně otevřený porost, kterém rádi hnízdí bažanti, ten porost se postupně začíná uzavírat, pořád je tam bohaté patro vegetace, bez té složení
rostlin a v té fázi se tam daleko více objevují pěrci. Ty bažanty postupně mizí, objevují se tam pěrci, objevují se tam třeba draví břevčíci a karabiné, střelíci a potom se ten porost zcela uzavře, ta vegetace téměř zmizí, začnou se tam objevovat houby a v této fázi, kdy ten porost slídíte a vytvoříte ten otevřený systém znova. A toto v rytmu 3 až 5 let se nám v krajině nikdy jiné neobjeví. My tam máme jednoletý plodiny na velkých rozlohách anebo stoleté lesní porosty. Takto dynamický přechodový ekosystém těžko někde najdete a blíží se něčemu, čemu se říkali selské lesy dříve, makroplantáže. Pojďme na další aspekt. Porosty rychle rostoucích dřevin evidentně chladí zemědělskou krajinu, jsou takzvanou bioklimatizací krajiny. Vidíte tady výsledky z našeho monitoringu z dvou výzkumných ploch. Vychází nám, že v průměru chladí tyto porosty sebe a své okolí o 1 stupeň. Vidíte ten graf nahoře, zejména ve vegetačním době a zároveň tam je mírný efekt oteplení v podzimním období. V nejteplejších dnech uprostřed léta snižují teplotu v porostu o 4 až 5 stupňů. To je zase na tom druhém grafu, kde vidíte, to je myslím ani ne z léta, je to někdy z dubna a už tam ten efekt je 5-6 stupňové ochlazení oproti vedlejší louce. Ten efekt je daleko větší v nížinách, což je hodné zejména pro agrolesnické systémy a důležitý obrázek z té Francie, kde využívají pro produkci zeleniny ten polostín pod jednotkovými plantážemi. Pojďme dále. Další efekt je jednotkových plantáží, kde tmí extrémní počasí a sucha, například na horné půdě. Já myslím, že tady bylo zmíněno několikrát, takže v rámci úspory času pojďme dál. A pár grafů k zlepšení půdní kvality. Jak už jsem zmiňoval, tady vidíte zvyšování uhlíku. Tam vidíte výsledky ze všech 12 ploch a ten trend je zcela zřejmý. Neříkám, že nejsou plochy, na kterých se objevilo snížení uhlíku, ale ve velké většině ten nárůst uhlíku postupně za těch posledních 20 let existence se plantáží je velký. Taky pH nám roste, zvyšují se nám některé živiny. Proč rychle rostoucí dřeviny tak málo ovlivňují negativně půdu? Pokusil jsem se tam najít 3 základní důvody. Jednak málo odebírají živiny. V biomase, která se využívá, je poměrně malý obsah živin, takže tam je poměrně malý odběr. Čerpají živiny spodpornější, jak už bylo zmíněno, a opadu byl vyživý až 80 kg dusíku na hektar. Takže je to velké množství živin, které je přeneseno z hlubších podrovničních vrstev na povrch půdy. Takže já se poprosím, pokračujeme. Takže myslím si, že můžeme možná skočit na první závěr. Děkujeme. Tak, nyní bychom opravdu měli nechat zaznít lidi z praxe. Tak já bych poprosil na téma zkušenosti se zaváděním, znovu zavádění agrolesnických systémů České republice, to je tedy místo pro paní inženýrku Radě Potrba, praktikující agrolesní. A poprosím vás o 5 minut. Tak, bez těch, to je úplně plánovaný 15. Ale 10. Dobře. Já tady zmíním, jak mě to dohnalo. Tohle téma je na adaptaci a já se adaptuji v krajině, protože jsem si založil rodinu. A když se narodíte na den země, děda, sedlák, táta, hajny, tak se vás to prostě potká. No a pár set metrů od tohohle z toho místa, my máme ten agrolesnický systém, který byl založen dříve, my jsme pouze tím, že se tomu věnují po víkendech, protože působím v akademickém prostředí a výzkumu, tak nemám tolik času pozemek hospodařovat, proto jsem to skloubil s tím agrolesnickým systémem. Pár set metrů zatím, tohle je uprostřed léta a tomu říkám kulturní zemědělská poušť, protože to je přesně prostřed vegetačního období. Vy máte spousta ploch takových, které jsou velmi zranitelné, a nás to dohnalo v roce 2002 v době povodní. A tohle z toho se objevuje na řadě jako nereziliantní forma, dlouhodobě neudržitelná. A
vy více energie postupně vkládáte do té půdy a čím dál tím více méně z toho získáváte, protože prostě ta půda se vyčerpává. Když to určitá funkční krajina funguje tak, že vy si ji založíte tak, jak co od toho očekáváte, můžete topografie nějakých přírodních podmínek. A pak jste schopni vlastně dělat mimiku toho, co dřív bylo v té kulturní krajině. A jak teda před tou kulturní krajinou tak fungovalo. Protože v celé Evropě se snižuje samozřejmě biodiverzita, v Německu pokles za 85% mis celkově. A tohle z těch 75% měřili 65% v 65 chráněných územích. A takovýhle pokles i v národních parcích a jinde je dramatický a v té kulturní krajině ještě horší. A na to je vázaný to, že i klesá celková biodiverzita, včetně ptačí populací a všechno. U nás se přesně dějí na těch pozemcích za naším domem úplně pravý opak. Projevy změny klimatu a adaptace na ty průběhy. Samozřejmě zmiňovala se tady eroze, kdy se nevyhneme. A sucho. Tohle je obrázek z portálu Intersucho z neděle. A situace se nebude lepší, takže to jsou věci, které potom ramení. A jeden ze skeptických pohledů je, že až rostají všechny ledovce, tak velká část terestriálních částí Evropy bude pod vodou. A naopak ty optimistické, které právě propojují ty dřeviny na tu zemědělskou půdu, mají úplně opačný názor, že pokud se bude dobře hospodařit v krajině a ty stromy k tomu přispívají a víc dřeve bude na země koule, tak se dokážeme dostat na i předindustriální množství uhlíku, který bylo na země koule, protože ten uhlík může být do té vegetace navázat. Tohle fotka takhle to nějak mohlo vypadat vlastně ještě předtím, než se domestikovali zvířata, protože ve středu Evropy, zhruba před 10 000 lety, už jsou archeologické důkazy, že se chovali jeleni. A tohle bylo podřízený kilometr od místa, kde je doplánovaný jedno z nejstarších zemědělských osídlení. A přesně to lesozemědělství na začátcích toho zemědělství až vlastně do toho 18. století, tak fungovalo vždy s těmi dřevinami. Ty dřeviny stabilizují to místo a bez toho to nešlo a lidi přirozeně fungovali v nějakém světlém lesu nebo v nějakých kulturách, které dneska se považují za ty, které mají nejvyšší biodiverzitu. Chci mluvit hlavně o těch silvopastorálních, kde ty tradiční byly zmíněny, se vyskytují tradičně spíš v těch oblastech jižních, kde jsou víc zranitelné z hlediska projevů klimatu a místních podmínek. Nicméně třeba díky očekávání konzumentů, tak v Holandsku testují takovýhle systém, kdy mají ve stájích stromy, linie stromů s automatickým přístupem na pastviny a Holandsko je jedna ze zemí s nejnižší intenzitou produkce mléka. Testují dole, kdy na ruce snaží speciální podlahou separovat tekutou a pevnou frakci a ještě tady jezdí robot, který to odblízí. Tohle to testují seriózně jako moderní systém vlastně mléčných produktů. Ty systémy a agrolesnictví jsou v Evropě, tady zmiňoval kolega, u nás těch silvopastorálních může být, pokud se na to podíváme okem těch definic až 45 000 hektarů, nicméně u nás to nerozlišujeme, nikdo to nepojmenoval. Proto bych ukázal některé stávající systémy. A zaznělo tady, že ty stromy v těch agrolesnických systémech mají zachováno tu produkční roli, která v těch silvopastorálních může být velmi, velmi diverzifikovaná. A zároveň plní servisní roli. Všechno, co tady zazmělo, včetně adaptace k koloběhu živin, všechno, co stabilizuje ty agroekosystémy, tak ty stromy nám to tam plní a těch negativních je velmi, velmi málo. U nás s chovem zvířat velmi dobře kompatibilní, a i když bychom je rozlišovali, tak je máme venkovské zahrady, velmi typický příklad agrolesnického systému. A to je i to, co my realizujeme. My máme tu zahradu pouze trošku větší a my jsme to založili tím, když jsme založili rodinu, tak jsme si říkali, co těm dětem vlastně předáme. A dneska děti, když je chtěli odníst čertiny na Mikuláš, která neje, protože byly hodní ale mě, tak říkali, koho neberte, ten sáze stromy. Malí děti už si uvědomují, že ty stromy mají nějakou funkci.
A u nás na té lesní půdě tak máme spousta agrolesnických systémů, což jsou odborní chovy, máme jich na 300 u nás v republice, ale nikdo to nenazývá agrolesnicí, protože u nás to nemáme nějakou vize. Z hlediska u těch zvířat, tak samozřejmě má to velký vliv na welfare, zastínění a další pozitivní dopady, nicméně i ten opat listí a ten koloběh, kdy i na podzim, tak mám ta zvířata ten set nerucný a nějaký možnosti použití agrochemie vůbec nejsou potřeba, protože veškeré patogeny provedou trávací traktem těch zvířat a jsou recyklovaný a ten set může fungovat bez jakýkoliv chemie, což je tenhle ten případ, kdy už to na to funguje, že máme 25 let. Můžete zároveň užít při studizně těch třešní i prořez těch starých dřevin, takže my takhle nám tam vždycky projde v blízké době asi 200 známých a funguje to velmi dobře. Zmínil jsem nějaký ty pozitivní dopady na ta zvířata. Přes léto se prodlužuje i ta pastevní sezóna, protože ty stromy jak přistínují, tak ta zelená vegetace pod nimi je daleko delší dobu než mimo těch stromů. Ale používá se managementu agrolesnického i třeba z hlediska ochrany na nějakých cenných lokalit chráněných území. Dnes se to využívá a orgány státní správy hlavně doporučí. Opylovači, další téma. V našem sadu tak se zvyšuje množství včelek samotářek. Vytvořila se tam kolonie, která každý rok je větší a větší. Dneska už jsou to desítky metrů čtverečních a stále se to rozšiřuje. Přirozený prostředí jenom vytvoříte podmínky pro tu biodiverzitu a samo si vás to najde. Každý ráno se teď vidíme mezi 4. a 5. hodinou, protože takový tačí koncert jste neslyšeli, co máme kolem. A zmíněný adaptace na klimatickou změnu, už jsem blízko ní. Celosvětově, když porovnávali za desetiletý období, kolik je agrolesnických systémů celosvětově, tak na 43% zemědělských půdy celosvětově, kde je minimální pokryv 10% těch stromů, tak narostlo za poslední 10 let. Země jako Indie, Čína masivně vysazuje na zemědělský půdy stromy, právě z hlediska toho, že je plná ta klimatická změna a ta stabilizace funkcí té krajiny. A tyto stromy, které jsou v malé míře, tak přispívají k sekvestraci uhlíku až za 75% ve srovnání s nějakou energií. Tenhle ten snímek už ukazoval kolega Poštůlka. Nicméně to, co nás dohnalo, a ten vodní cyklus v té atmosféře nefunguje, protože teď máme převahu větru úplně z opačné strany. Takže nemá se co vypršet, ale to z ní strany, ne od toho moře. A zmínil kolega nějaké nalátky, nicméně i pil přispívá jako kondenzační jádro. A když jsme letos měli pilovou sezónu velmi, velmi silnou, tak ten pil nepomohl té kondenzaci, protože ty srážky přicházely, teda nepřicházely, protože ta atmosféra byla prostá. A když to shrnu, co je limitující z hlediska nějakého rozvoje, těch agrolesnických, tak samozřejmě k tomu nejvíc mohou přispět rezortní ministerstva životní prostředí, zemědělství i místní rozvoj, který zatím ten venkovské prostředí příliš neregistruje. Nicméně existuje omezující legislativa. I pro ty, kteří to chtějí sami realizovat za vlastní prostředky, tak některé legislativní akty jim v tom brání nebo omezují. Zmíněný bylo i panem ministrem, že jsme měli v programu rozvoje venkova a agrolesnický systém, nicméně naše země to neimplementovala, ale můžeme využít i stávající systémy. Jsou to plochy, které v Evropě jsou započítávané do greeningu, jako agroekologické opatření, ale potřebovali bychom, aby jsme rozlišili aspoň jakoby kulturu, dejme tomu v Elpisu, aby byly započítávány do těch základních plateb. Další věci, které se toho týkají, jsou třeba i možnost implementace v nějakých nepříznivých místech LFA oblastech. To jsou typické příklady, kde by se to dalo implementovat a využít právě těch pozitivních synergických efektů těch servisních rolí a bojovat úspěšně se suchem, s erozí a dalšími. Nicméně je to velmi dobře kompatibilní s ekologickým zemědělstvím, protože řada těch silvopastorálních je právě pod režimem ekologického zemědělství. Welfare zvířat, extenzivní chovy jako takový, vždycky jsou na tom lépe,
a zejména ta adaptační a mitigační přístup na ty klimatické změny, to jsou věci, které jsme se zavázali ověřit do roku 2020 a my připravujeme teďka návrh na názvu, který by se tím měl zabývat. A kolega zmínil už jeden projekt Tačer a doplňuje ještě jeden návrh současný na jinou výzvu Tačeru. A všechny tyhle ty výzvy by se měly hodně doplnit, aby se ověřilo ta možnost toho využití. A pro to zakládání těch hydrolesnických systémů, tak i to opatření stávající, které bylo, tak počítalo s tím, že to mohou založit nejenom vlastníci, ale i nájemci, ale i obce. Kolega Poštůrka to tady zmínil. Ty obce mají obrovský potenciál, že udržují spoustu zelených ploch, ostatní plochy, které nevyužívají a pouze udržují a vkládají to investice. Nicméně ty hydrolesnické systémy jsou postaveny tak, aby byl příjem. To z těch stromů, nebo z té vegetace jejich tolí. A důležité je, že ty agrolesnické systémy nejenom, že jsou čím dál více akcentovány na evropské úrovni, ale objevují se i v očekávání Evropské komise a v současnosti i priority, které projednává Evropský parlament. Tak z těch 9 priorit, tak v řadě míst se to velmi pozitivně potkává právě s klimatickými systémy a oni splňují spousta očekávání, které klademe na to zemědělství. Takže děkuji za pozornost a budu se těšit na dnes. Vyjádřit zdravit si nejenom od předsedy Asociace soukromého zemědělství, který má souběžně jinou akci, takže se omluvil, ale zároveň od rektora České zemědělské univerzity Petra Skladničky, který je krajinář a může se také zúčastnit, protože předává cenu, takže k tomu dám. Takže děkujeme. Omlouvám se. Je to mimo úkol, snažit se ten čas udržet. Takže pan Jiří Michalíska, soukromý zemědělec, opět poprosím, zkusme to na 5 minut, toho se těch 10 minut. Děkuji. Já se budu teda snažit stručně, protože mi předřečníci už řekli skoro vše. K dnešnímu dní mě kolega vyzval, abych řekl pár praktických zkušeností s farmaření s tímhletím systémem, který vznikl v době, kdy jsem začal hospodařit v roce 2009 nedaleko vodní nádrže Slezská Hrta, která zachránila mnoho ve věci povodní v roce 1997 a v podstatě změnila klima pro celou krajinu, kde působím. To klima se změnilo tak, že teda máme naplněné spodní vody, ale dostali jsme se do srážkového stínu v rámci povrchových srážek a proto ty extrémní výkyvy počasí jsou u nás velmi, velmi jakoby zřetelné. Obec, které působím, tak je vlastně celá obklopená z části lesy a z části intenzivní zemědělskou kulturou a je dána jakoby údolnice ze všech směrů se svažující. V předchozích letech se dosti často stávalo, že z těch velkých ploch v okolí té obce docela intenzivně při prudkých srážkách stíkala voda s bahnem v rámci eroze do obce, do obydlí. Od doby, kdy jsme nastavili a na některých plochách začali hospodařit, tak jsme ochránili tu kulturu formou vysázení linových sadeb na kraji půdních bloků. Dokonce jsme obnovili některé původní příkopy kolem polních cest a to vedlo k tomu, že následně nám snížili dotační plochu obhospodařovanou v rámci toho půdního bloku, protože ty koruny při dalším snímkování prostě zastínily to území té obhospodařované plochy. I přesto, že jak je vidět tady v té oblasti těch stromů, v podstatě rozhraní té řepky a toho svažitého travního porostu, hospodaříme až těsně k tomu kmenu těch stromů. Máme snahu
zadržet tu vodu v krajině jak přes ty kořeny, které prosakují, tak udržet ten porost proti smivu a splátku té ornice. A k tomu všemu nás stíží velká intenzita toho hospodaření na těch velkých plochách nad námi, kde ta voda nabere sílu a rychlost. A následně ty velké bloky té jedné kultury, teďka se shodou okolností potýkáme při deštích už druhý rok po sobě s makem, který hodně narostl v intenzitě pěstování. A přestože nebyl úplně jako vyloučený v erozních plodinách, tak doba jarních srážek a přívalových srážek zaměňuje to, že i ty porosty třeba právní zapojené pod tím jsou schopny do půlmetrové ryby vymít prostě a odnést ten povrch. Je to takovou dosti významnou degradaci půdy a rychlému odtoku té vody z krajiny a myslím si, že agrolesnictví je to, co všechno nabízí pro jak tvorbu krajiny, pestrost, rozmanitost, zlepšení zasakování vody, udržení, jak již bylo řečeno, biodiverzity. A chybí nám k tomu doposud jasná definice té společné zemědělské politiky, která by nastavila přesnou objednávku, co se od těch zemědělců a lesníků za veřejné prostředky očekává. Myslím si, že vlastníci půdy by k tomu taky měli co říct, kdyby se posilil jejich vliv, protože když můžou hospodařit, tak dneska skoupili půdu velké spekulační společnosti v České republice a pouze tu dotační částku těch dotací na plochu SAPSu přenesli do formy nájmu. Takže už ten farmář, který v té krajině hospodaří, ten sedlák, už dneska nemá z té dotace to, co dříve v počátku býval, ale zaplatí to na nájmu tomu vlastníkovi té půdy. Daňové zvýhodnění při tvorbě a realizaci těch opatření přínosných pro krajinu by taky asi bylo to, co by pomohlo těm vlastníkům se posunout dál. A možná že i, aby to nebylo právě, že vlastníci a uživatelé něco chtějí, tak možná i nastavení nějaké odpovědnosti majitelů, protože se docela často stává, že noví vlastníci půdy i z řad dědiců, kterým skončí smluvní vztahy k půdě, tak o tu půdu pečují tak, že jim chají jednou za rok pomlčovat a zahrnou si ji prostřed nějakého bloku, nechají zarůst náletovou dřevinou. Ono to vytváří krajinotvorný prvek, pokud to je v nějakém přetětí odtokových linií. A pokud to je v oblasti, kde to kopíruje vlastnickou hranici a ty ještě bez pozemkových úprav taky nejsou postaveny, tak to komplikuje to užívání těch dalších a komplikuje to třeba i realizaci těch opatření. Poradenský a kontrolní mechanismus, ten je taky ve věci toho vývoje v plenkách, protože byl nějakým způsobem přerušen ten původní dotační poradenský systém. Dneska si to každý poradce, který dříve začal, tak si to nechá zaplatit a určitě to nebývají malé částky. Myslím si, že těm hospodařům by ta motivace a vstřícný přístup státu k uživatelům půdy realizujícím ty opatření by byl ku prospěchu. Zlepšení těch pravidel ve vztahu ke kombinované výrobě, kombinované rostlinné a živočišné a snížení administrativní zátěže s tím spojené, protože jsme dost často se setkávali s tím, že jsme okreslovali stromy, které jsme měli v půdním bloku, teď už teda velký námezik nevykresluje, teď pro změnu vykresluje liniové vedení elektráren a vykresluje meliorační struže, které v té krajině zůstaly. Takže ten posun tam je od přírodních aspektů, které tam vytvořil člověk, ale někdy vlastní půdy nemá ani tak moc vliv ovlivnit to, že mu tam elektrárně postaví řadu slouků. Každý základně ví, co jako sedlák v té krajině chce, víme jak, víme proč, víme pro koho to dělat, pro naše děti a pro naše budoucí generace.
Ovšem ne vždy víme za co a někdy neumíme s překážkami stanovenými legislativou. V průběhu svého hospodaření jsem realizoval několik výsadeb v krajině na svažitých pozemcích. Chovám zvířata právě v sadech, které nejsou přínosem jakoby ovocným, jsou pouze přínosem pěstování těch stromů. Zvířata se pod tou květinou cítí lépe, protože tam mají přirozený stín, nemusím realizovat tolik přístřešku a i při rekonstrukci farmy jsem dosáhl toho, že původní místa jsem osadil stromy, které tam kdysi dávno byly a budova, která byla určena v demolici, tak byla zachráněna, osazena novou střechou, zvedněna statika a fungovali jsme dál. Myslím si, že chceme do budoucna krajinu živou, pestrou, s zachováním všeho, protože jenom pestrá krajina je bohatá a živá a proto pečujeme o ní pro naše potomky. Snad jsem stihl. Děkuji. Takže poslední příspěvek. Praktika, pan inžír Daniel Pipek, soukromý zemědělec. Tak. A opět dává, když tak budeme tak kvůli času. Já nejsem inženýr, já jsem prostý lesník a zemědělec. A přiznám se, že jsem se teďka ani trošičku nechtěl, protože mě se podle taková nemělá věc, že jsem se zapojil flešku s prezentací. A já tudy si trošičku vypomůžu a dám mezi vás, mám tady aspoň fotky, které takhle vy asi neuvidíte na dálku. Ale já je mezi vás pošlu a nechám mezi sebou kolovat. Jsou tam záběry vlastně z prostoru, kde my hospodaříme a hospodaříme tam od roku 2001. Je to kolem Jelešovky, České středohoří, je to vlastně všechno v rámci chráněné krajinné oblasti, většinou to jsou první a druhé zóny. A já teda nevím, jestli můžu říct, že jsme hospodáři, které hospodaří agrolesnickým způsobem, ale hospodaříme určitě způsobem blízkým přírodě a snažíme se, aby ta naše krajina, kterou tam hospodaříme, byla pestrá. Já jsem původně lesník, teď jsem teda člověk, který se zabývá zemědělstvím a tudíž asi k tomu jakoby agrolesnictví jsme se dostali ne cíleně, ale instinktivně. My jsme tam v roce, nebo v těch 90. letech, začali jsme hospodaření v roce 2001, tak jsme tam nakoupili pozemky, které kdysi za německých sedláků jsou hodně v konsolidném terénu, svažitém, kamenitá, jelovitá půda. A byly tam hlavně vysokokmenné savy a potom se tam páslo, nebo tam byly taková malá trička, na nich se polařilo. Je to trošičku podobný systém jako v Bílých Karpatech. Akorát v těch Bílých Karpatech se zachovalo mnohem více než v tom Českém předhoří. A posléze v období kolektivizace, tak vlastně JZD a státní stavky, které tam vznikly, tak vlastně sady byly vytrhány a byly nahrazeny vlastně ornou půdou, scelily se tam lány a vlastně i na těch svazích, na těch kamenitých terénech se začalo hospodařit vlastně tou zemědělskou, dá se říct, průmyslovou velkovýrobou. A v momentě, kdy socialismus vlastně skončil a museli začít zemědělci počítat peníze, tak z těchto ploch velice rychle vlastně jak ty JZD, tak ty státní statky utekly a zůstaly až pod těma kopcema. A tenkrát by to země nikdo nechtěl, začal tam velice rychle probíhat přirozená sukcese. A my jsme ty pozemky kupovali v období, kdy už tam byly velké nárosty vlastně náletových dřevin, ať už to byl jasan, steplý, olše, tam byly javory kleny, javory mléče, babiky. Někde přízá, trošičku třeba dubů za tlapámbu a bylo tam hodně třeba šípů, z těch bylin se tam rozšířila velice výrazně třtina křoviští. A my, když jsme se tady rozhodli, že tam budeme hospodařit, tak jsme vyřezali věcku takovou spoustu vlastně těch keřů, začali jsme likvidovat tu třtinu křoviští, ale neudělali jsme to anglo plošně, jak to dělala většina zemědělců, kteří tam v té oblasti odtrhy začali na těch sukcesních plochách. Ale nechali jsme tam spoustu solitérních dřevin, nebo celé remísky. Tam, kde prostě se mi líbilo složení těch dřevin, ty dřeviny už byly zajímavé, byly pěkné, tak jsme tam nechali a vlastně mezi nimi jsme začali pást a mezi nimi jsme začali sekat. Výsledkem vlastně, kdy dneska v roce 2018, už to je nějakých 17 let, co tam hospodaříme,
tak je krajina, která vlastně připomíná ty fotografie z té Francie a z těch oblastí, kde vlastně to agrolesnictví funguje. A já jsem tomu rád a dělám tam ještě takovou věc, protože samozřejmě všude se skloňuje biodiverzita, skloňuje se úbytek vody, větrná eroze, vodní eroze. Tak jako příklad u nás pamětníci, kteří bydlí v obci Čerčice, jaká má osada, tak vzpomínají včetně tady mě, jak v době socialismu, když zapašelo, tak dole v obci, vlastně která je v údolí, tak byly nánosy hlíny, které byly splaveny vlastně tou vodou z těch potkých svahů. Dneska se tam nic takového neděje, protože tam všude máme prostě ty pastviny a máme tam spoustu těch solitérních stromů vlastně v rámci těch pastvin. Užijeme se na tom, máme tam průběžně kolem tisíce ovcí, máme tam 4 koně, máme selské noliky, které používáme do tahu. A měli jsme tady jeleny, bohužel vlivem legislativy, která je v rámci farmy chovu velice špatná. Jelen nemůže být součástí ekologického zemědělství dlouhodobě. Vlastně stát tam dává překážky, tak jsme jeleny tam zrušili. Dneska tam máme místo toho krávy a nějakým způsobem hospodaříme dál vlastně v rámci toho systému. Další věc, která je vlastně s vodou. Voda ubývala nebo ubývá v celé republice a u nás v Českém středohoří byly v 80. a 70. letech udělány rozsáhlé meliorace. Právě proto, aby na těch nevhodných stanovištích mohly ta tenkrát JZD jezdit s těmi stroji, které potřebují na tu orbu a na svízení o tom plodin, které tam měly. A ty meliorace samozřejmě nějakým způsobem dožívají, já jsem tam nechtěl, protože naše oblast je ve srážkovém stínu Krušných hor, když ten úhrn roční srážek není úplně velký, někde v průměru nějakých asi 780 mm ročně, tudíž vlastně jakákoliv voda, kterou tam zadržíme, zvlášť v době klimatických změn je dobrá, takže jsme meliorace začali nekompromisně likvidovat a začali jsme tam vytvářet tůně, které tam na některých těch fotografiích vidíte taky. Já to tam nebudu zdržovat, protože jsem myslím, že jsem řekl to, co jsem asi chtěl říct. Já řeknu poslední větu. Mě teda bohužel mrzí to, že ve své podstatě už dlouhé roky se mluví o tom, jak klesá biodiverzita, jak se zhoršuje větrná eroze, jak se zhoršuje vodní eroze. Dneska jsme tady viděli od výzkumného ústavu meliorací a ochrany půdy údaje, kdy vlastně ročně 21 milionů tun zeminy mizí, kdy je tam ohromná škoda vlastně v miliardách za tu zmizelou půdu. A když se mu kolik už vlastně dáváme v rámci zemědělské politiky v dotacích ohromné peníze, což jsou veřejné prostředky, které mají být využity ve veřejném zájmu, tak se nám to bohužel podle těch výsledků v té krajině vůbec nedaří. A to je potřeba změnit a to agrolesnictví je jedna z možností, jak to změnit. Děkuji. Pro nás jako pro redakci krátký námět na reportáži, to asi 1000 obcí. Tak, dámy a pánové, my máme druhou část agrolesnických systémů za sebou. Já bych vám chtěl jenom říci, že my tady s naším projektem téhle země náš seminář natáčíme, ve spolupráci s organizátory poprosíme všechny přednášející, aby nám zaslali ty podklady z přednášek, abychom tedy potom dali na webovky nebo i pro vaše potřeby, pro vaše organizace, pořád nejen tedy, aby tam jste byli vy, ale aby tedy i do té řeči byly argumenty z těch prezentací. Nyní nás čeká třetí část agrotechnické systémy z pohledu vědecko-výzkumních nebo zájmových organizací nebo od představitelů ministerstev. Opět poprosím každého, aby se pokusil dodržet ten 10-minutový limit, máme čtvrt hodiny zpoždění. Diskuzi máme naplánováno až tady toto vystoupení. Chcete teda něco povědět, teď nebo si to můžeme nechat na závěr. Já bych už teď navrhoval, se hledem na čas poprvé ta diskuzi na závěr, tak nyní mě dovolte, aby poprosil, aby přišel pan doktor Petřík z platformy pro krajinu a řekl, co má na srdci. Dámy a pánové, děkuji za pozvání a když jsem si připravoval tu přednášku, tak nebo tento vstup, tak mě napadla úvodní slova našeho prezidenta Václava Havla, které prosím po svém zvolení do funkce. Vážení spolupčané, naše krajina neskvétá. Možná po prezentaci pana Daniela Pitka se vám to nemusí zdát,
ale bohužel takových pozitivních příkladů česká krajina nemá mnoho. Obzvlášť, když se pohybujeme na lesní půdě. Toto si vlastně především odborná veřejnost uvědomuje již dlouhou dobu, ale stále se nám zdá, že dosud chyběla nějaká politická vůle tyto věci prosazovat tak, abychom krajinu mohli tak jen uzdravit. Zdá se mi, a nejsem sám, že nedostatečně implementujeme Evropskou úmluvu o krajině, které jsme se vlastně přihlásili před více než 10 lety. My jsme proto Ministerstvu životního prostředí, s kterým jsme spolupracovali při vytváření národního akčního plánu už pro adaptaci na změnu klimatu, o které tady byla řeč, tak jsme navrhli vytvořit transdisciplinární tým a vytvořit jaksi komplexní výzkumný program, který by se věnoval kromě výzkumu také tvorbě politiky krajiny, protože to je něco, co podle nás zde zatím chybí. Když jsme, že tady vystupuji tedy jako zaměstnanec Botanického ústavu, Platforma pro krajinu vznikla jako volné sdružení různých institucí, ale i nevládních organizací, které vlastně mají za cíl ve spolupráci s Výborem pro krajinu, vodu a biodiverzitu, nyní ještě snad pod Radou vlády pro udržitelný rozvoj a Komisí pro životní prostředí pod Akademií věd, tak se věnujeme právě k tomu, abychom koordinovali ty různé snahy o těch rozdílných iniciativ na zlepšení naší krajiny. Jako příklad mohu zmínit nedávnou výzvu, zatím tedy pouze řekněme na existující vládě a vedení lesnického sektoru, kterou jsme prezentovali také na půdě poslanecké sněmovny nedávno, a tato výzva se zabývá tedy přijetím, požaduje zásadní změnu hospodaření a přijetí účinných a rychlých řešení současné krize v našich lesích. Jak vnímáme agrolesnické systémy, tak mnoho tady už padlo z úst jiných. Já bych možná zmínil jednu věc, která se mi zdá, že nebyla úplně rozebrána, a to jsou obnovy sadů, vysokochmenných sadů, a které můžou představovat perspektivní způsob obživy, ale samozřejmě i nabídnout ten požadovaný sociální a kulturní rozměr, které naší krajině se ztrácí. To samozřejmě musí jít i v ruce s pozemkovými úpravami, jako je návrat, řekněme, mokřadů a různých dalších biotopů, o které jsme přišli v rámci kolektivizace a přetváření přírody po stalinském vzoru. Kromě toho, že krajinu formuje hospodář, tak samozřejmě zde máme změny klimatu, o které bych se nechtěl rozvádět, protože nejsem odborník v této oblasti, nicméně zmínil bych náš návrh na zavedení dotačního titulu na podporu agroforestry, který jsme zmínili právě při naší činnosti v rámci přípravy národního akčního plánu. Ještě zde padla zajímavá souvislost s tím, že krajina nám přináší nejenom ty produkční statky, ale máme zde i potěšení z krajiny a z estetiky její a jakýsi duchovní rozměr, který zde několikrát padnul. Vzpomeňme si jenom obrazy našich umělců,
z odrážící venkovskou krajinu našich předků. Ptám se možná, kdo dnes by se rozkrýval nad plechovými kavaleriemi skladových hal na nejúrodnějších půdách naší země. My vlastně vnímáme krajinu nejenom v rozměru environmentálním, ale také vlastně kulturním, jak už jsem zmínil, a sociálním. A vlastně tvrdíme, že abychom navrátili krajině její vlář, tak musíme všechny tyto aspekty zohlednit. Já bych zakončil naši představení ještě našich dvou publikací, které jsme připravili ještě za působení pana ministra Jurečky, zabývající se povodněmi a suchem. Tento sborník vlastně podpořila obě ministerstva zemědělství i životního prostředí svého času a je k dispozici vám. A poslední publikace Krajina a lidé, na níž jsme se editačně podíleli spolu s více než 60 členy naší skupiny. A chci vás ještě závěrem pozvat na seminář, který připravujeme ve spolupráci tedy s oběma zmíněnými tělesy, který se bude konat 12. června a tam se chceme zaměřit na ekologickou infrastrukturu krajiny. To je termín, který se nám líbí a zavádíme ho jako takovou protiváhu, řekněme třeba dopravní infrastruktuře. Takže taková zelená páteř krajiny, či jak bychom si to představovali. Takže každému, kdo komu leží na srdci osud naší krajiny, tak je zván k jednacímu stolu. Děkuji. Tak děkujeme. Děkujeme, to byl pan doktor Petr Petřík z Botoneckého ústavu akademie věd. Nyní poprosím zástupce ministerstva zemědělství, kterým je pan inženýr David Kuna, ředitel odboru environmentálních podpor programu rozvoje venkova. Prosím. Dobrý den, dámy a pánové. Děkuji za pozvání na tento seminář. Já jsem si připravil prezentaci, která bude rozdělena určitých čtyř částí, protože je časový pres, tak to projedu velice rychle. Soustředím se na určitou legislativu, která platí v současném období pro společnou zemědělskou politiku. Zároveň bych rád zmínil určité cíle, mnoho z toho tady už zaznělo. Není to tak, že na ministerstvu zemědělství, že jsme ignorovali ty cíle agrolesnických systémů, zemědělsko-lesnických systémů. A samozřejmě se zmíním o určitých administrativních informačních systémech, které jsou nutné k zavedení dané podpory. A posledním slajdem bych chtěl samozřejmě i zmínit ten budoucí vývoj, to znamená tu společnou zemědělskou politiku, tak jak ji Evropská komise zatím navrhuje pro to období 2021 až 2027. Už tady zaznělo, existuje možnost podporovat zemědělsko-lesnické systémy prostřednictvím programu rozvoje venkova, prostřednictvím fondu. Ustanovuje to nařízení Evropského parlamentu a rady 1305 z roku 2013 a v podstatě definuje, co jsou ty zemědělsko-lesnické systémy. Už tady zaznělo od těch širokých definic, kdy v podstatě se jedná o vykácení určité plochy a neponechání určité části zalesněné, až po to zalesňování, zalesnění zemědělské půdy, tak společná zemědělská politika v rámci programu rozvoje venkova se soustředí skutečně na to založení a následnou péči po dobu nějakých 5 let, kdy platí skutečně výsadbu, platí ty jednotlivé sazenice, platí vysazení,
platí i údržbu, následnou péči a může platit v podstatě v určitých cyklech následně tu péči o ty agrolesnické systémy. Nicméně stále se jedná o zemědělskou půdu, to znamená půdu, která by měla být definována jako zemědělská, nejedná se o teda kupfru, to znamená pozemky určené k plnění funkcí lesa. Zároveň se opravdu jedná o kombinaci. Musí zde být zemědělská produkce, ať už je to teda pěstování nebo chov. Samozřejmě, pokud se podíváme na ty obrázky, které tady byly vidět dneska, na ty systémy, tak v České republice je to spíše chov skotu, ovcí, koz. Viděli jsme ty příklady ze Španělska, z Portugalska, kde jsou to prasata. Tam je to trošku jiná asi situace. U nás v době afrického moru prasat, nevím, jestli i z těchto veterinárních příznaků bychom byli schopni tyto systémy obhajovat. Nicméně u nás by to spíš směřilo k systému skotu a chovu ovcí koz. Zároveň je tam určité omezení to, co lze v podstatě podporovat. To znamená, skutečně na začátku je potřeba definovat to, co jsou ty zemědělské lesnické systémy a následně potom je možné určit, kam jsme schopni se posunout. Evropská komise definuje v rámci určitých vodítek pro toto opatření, že se jedná o zemědělskou půdu, kde je zhruba od těch 100 kusů stromů na hektar po maximálně 250 kusů stromů na hektar. Jedná se o to, že tam musí být zastoupeny jak lesní druhy dřevin, tak tam můžou být krajové odrůdy třeba ovocných stromů. To znamená, skutečně se pohybujeme v těchto limitech. To, co tady dneska zaznělo, liniová výsadba, kraje, které jsou v podstatě osázeny stromy dílů půdních bloků nebo rychle rostoucí dřeviny, sady, které je možné teda přepásat. Myslím si, že více z těchto variant je možné uplatňovat, je možné už dnes pod nějakým systémem dotací aplikovat, ať už například ekologické sady ostatní, které v podstatě je, u nich je možné v podstatě zajistit pastvu a dotaci na ekologický sad. To znamená, už některé varianty dnes existují i mimo ten standardní dotační nástroj zemědělsko-lesnický systém. Tam Evropská komise směřuje tuto podporu, je to do priority 4 a priority 5, sekvestrace uhlíku, zvýšení biodiverzity, samozřejmě všechny ty věci, co tady dneska zazněly. Ať už je to zmírnění dopadu klimatické změny, minimalizace následků eroze v větší části, větrné eroze, zvýšení biodiverzity. To všechno jsou samozřejmě nástroje, kam toto opatření může směřovat, kam i směřuje. My jsme se v rámci současného období, v rámci současného programu rozvoje venkova, snažili toto aplikovat prostřednictvím agroenvironmentálních klimatických opatření, přes ekologické zemědělství, samozřejmě přes nastavení podmínek podmíněnosti, to znamená přes compliance, přes krajinné prvky a tak dále. To znamená, jsou zde přes komplexní pozemkové úpravy, jsou zde možnosti, jak jsme se snažili nahradit v podstatě aplikaci agrolesnických systémů nebo těch zemědělských systémů, protože jsme v podstatě neměli ani tu absorpční kapacitu toho systému. Nevíme pořádně, kolik hektarů by mohlo stoupit, kolik zemědělců by mohlo aktivně přispět do tohoto systému. Proto jsou velmi cenné ty studie, třeba, které tady zazněly, že budou probíhat v rámci nazvy nebo tačru. Dalším důležitým bodem je informační systém. Informační systém pro administraci, pro kontrolu, pro následné vyplácení. Jak víte, zemědělské dotace jsou administrovány certifikovanou platební agenturou, Státním zemědělským intervenčním fondem. Ten v podstatě musí certifikovat všechny postupy a ty jsou potom kontrolovány Evropskou komisí. To znamená, musí existovat velice dobrý definování, jak ten zemědělsko-lesnický systém by měl vypadat, jak ho zakomponovat do registru půdy, do LBISu, jak přistoupit v podstatě k nastavení té administrace a je nutné udělat i určitou cost-benefit analýzu, zda teda ten systém je efektivní, to znamená, zda to vložené euro
přispěje k tomu, aby jsme v podstatě nezatěžovali ten systém pro dotace více, než to přispěje potom k tomu cíli. Tak a poslední slide, velice stručně, je společná zemědělská politika po roce 2020. Samozřejmě pro nás je to výzva, jednou ze zásadních bodů, co Evropská komise prezentovala, je životní prostředí, je vazba na zmírňování dopadů klimatické změny. Nicméně jsou zde i rizika a tím je tady snížený rozpočet na společnou zemědělskou politiku. Ať už je to způsobeno odchodem Velké Británie, novými výzvami, tak v podstatě celkovým snížením toho celkového rozpočtu na společnou zemědělskou politiku. Zatím se hovoří o snížení o 5% v rámci celé EU na společnou zemědělskou politiku. To v podstatě definovali 2. května komisaři a představili celý finanční rámec. V rámci tohoto je na stíně těch 5% snížení. Nicméně, pokud se podíváme na určité detailnější analýzy, tak pro program rozvoje venkova České republice by to mohlo být snížení až o 13%. To znamená veliký zásah do těch prostředků, do toho, co jsme vůbec schopni na jednotlivé opatření alokovat. To znamená, to jsou i limity, které podstatě do budoucna můžou ovlivňovat tento přístup. Nicméně zase pozitivní informace je ta, že se bude zpracovat v podstatě jeden dokument, který bude zahrnovat jak přímé platby, tak pro rozvoje venkova, bude integrovat do sebe oba dva tyto systémy a v podstatě komplementárně by měl vyhodnocovat i dopad vůči životním prostředí a tak dále, to znamená, tady je určitý potenciál. Tak, to je dneska všechno, tady diskuzi. Děkuji, pane ministře, jak jsem avizoval, diskuze bude po následující a ještě následující a potom po třetím příspěvku na závěr. Nyní zástupce ministerstva životního prostředí, mezi námi pan inženýr Vladimír Dolejský, je jediný náměstek pro sekci ochrany přírody a krajiny. Je tady. Tak pan náměstek předává slovo. Děkuji za slovo, děkuji za pozvání k tomuto opravdu velmi interesantnímu semináři. Dámy a pánové, já s ohledem na zkus, který myslím si, že je víc jako čtvrthodinový, tak budu nejkratším asi vystupujícím dnes. A tak úctě k vám, kteří se budete chtít zapojit do diskuze mimo jiné, tak abych ji pomohl umožnit. Tedy několik poznámek. Píše se rok 2014, osvícená vláda, to myslím velmi vážně, pochopí, zjišťuje a pochopí bolestnou absenci národní adaptační strategie. Ministerstvo životního prostředí dostává úkol docela náročný, protože do roka a do dne po vaše spolkové republice Německo na to měli roky zpracovat národní adaptační strategii přizpůsobení se změně klimatu. Vláda projednává, to je říjen 2015, doufám, že jsem přesný, a schvaluje národní adaptační strategii. No ale usnesení ukládá několik řádů let, ale řádu měsíců, tedy zase do roka a do dne, zpracovat národní akční plán adaptační strategie, což je asi těžší úkol než strategie, že obsahuje na 140 konkrétních úkolů v konkrétních oblastech. Já tímto chci jednak poděkovat za výbornou spolupráci mezirezortní, a zvláště poděkovat za spolupráci v letech 2014 až 2017, až možná časem bude doceněna spolupráci s rezortem zemědělství. To myslím velmi vážně a chtěl bych říct, že teď jsme v etapě, kdy máme ministerstvo životního prostředí jako garant dohlížet na realizaci těch opatření, těch úkolů. Co tak děje, v adaptační strategii je zadán úkol 2019 na konci roku, dělat revizi. No, my jsme důvěřili a děláme to už letos. A
budeme rádi za ještě větší vstřícnost všech ministerstev, včetně ministerstva zemědělství v současné kondici neúplně připraveného. Takže jsme si dali takový vnitřní úkol do roku 2018 už udělat revizi, jak jsou plněny úkoly dané adaptační strategii, potažmo národním akčním plánem. A jestliže je, jak říkám, v obsahu interesantní téma dnešního semináře, to je, jaký je, tak mi dovolte teď už z konkrétních poznámek a chci být přesný, říct, jak se nám podařilo do tedy problematiky agrovlastnických systémů, na které pohledí ministerstvo životního prostředí jako velmi důležitý potenciální nástroj pro zlepšení stavu naší krajiny, zvláště tedy ochrany proti erozí, ochrany teplotního vodního režimu krajiny a zvyšování biodiverzity. Tak my jsme došli k dohodě a tedy bylo to vsazeno do vládou schváleného národního akčního plánu v rámci určitého specifického cíle, tady nebudu přesně citovat, není to důležité, úkol definovat a prověřit možnosti zavedení agrovlastnictví v podmínkách České republiky. Gestorem tohoto opatření bylo stanoveno ministerstvo zemědělství, pochopitelně, a ve spolupráci s naším rezortem je termín splnění do roku 2020. I v tomto úkolu komunikujeme, děkuji, že komunikujeme, a průběžně sledujeme naplňování tohoto opatření, které určitě bude do roku 2020, já věřím, že ještě dříve naplněno, tak abychom mohli s rezortem zemědělství, aby si předstoupit a představit ten projekt. V návaznosti na zmíněné opatření národního akčního plánu navrhlo naše ministerstvo v závěru loňského roku v rámci veřejné soutěže programu na podporu aplikovaného výzkumu a vývoje v inovací Epsilon v rámci TACHERu určitý výzkumný cíl. Na ten má název výzkum využití agrovlastnických systémů pro ochranu a obnovu funkcí krajiny ohrožované dopady klimatických změn a lidskou činností. Konkrétně by měl být navržený prioritní výzkumný cíl zaměřen na analýzu legislativních, ekonomických a produkčních podmínek pro využití agrovlastnických systémů, analýzu přínosu pro půdu, biodiverzitu, teplný a vodní režim a tak dále. V rámci následně probíhající veřejné soutěže přislíbilo ministerstvo aplikační garantství návrhu projektu agrovlastnické systémy pro ochranu a obnovu funkcí krajiny ohrožované dopady klimatických změn na lidskou činnost, který předložil UKOS ve spolupráci s ČZU, ve spolupráci s ČVUT a ve spolupráci s VUT. Navrhovaný projekt se, jak vyplývá z anotace, by měl být konkrétně zaměřen na moderní, ale i tradiční agrovlastnické systémy a jejich složky. A to zejména z hlediska jejich přínosů pro ochranu a obnovu funkcí krajiny ohrožovaných dopady klimatické změny a lidskou činností. Dámy a pánové, já se domnívám, že by toto moje vystoupení mohlo reálným způsobem dokumentovat poměrně aktivní přístup rezortu životního prostředí. Rezort environmentální bude vždy rád za aktivní partnerství rezortu nejbližšího. Ještě jednou děkuji za výbornou spolupráci v letech 2014 až 2017. Čas ukáže, jak bude kontinuální. Děkuji za pozornost. A nyní za zemědělskou prvovýrobu je mezi námi viceprezident Agrární komory České republiky, pan inženýr Václav Paláček. Pan viceprezident, prosím. Děkuji za slovo, hezký podvečer. Já bych chtěl orientovat vaši pozornost trochu do toho normálního praktického života.
Myslím si, že stav naší krajiny je odrazem přístupu a vztahu české společnosti. Česká společnost si neváží půdy a nemá vztah k tomu takový, jaký by měl být, a nepovažuje půdu za bohatství a bezpečnostní riziko státu, rovněž tak vodu. To si myslím, že je zásadní věc, která má vliv na stávající stav. Druhá věc, která má negativní dopad, je ztráta odbytu zemědělské produkce na vnitřní trh. Zemědělci po 90. roku, bylo jim řečeno ústy tehdejšího komisaře Fischlera, nedaleko od Prahy, na semináři, nic nedělejte, budete se mít dobře, my vás uživíme. A my jsme ztratili domácí trh, protože český národ kupuje všecko, jenom to ne vlastní. A to je dopad, že jsme z té diverzifikace pěstovaných plodin služili poslední postup na 3 plodiny. Já se obávám, pokud neuděláme razantní řez, takže ze 2 bude, nebo ze 3 budou 2 nebo 1. A co by nám pomohlo? A to se obracím na legislativce, kteří by to mohli udělat velice rychle ve zkráceném legislativním procesu. A to je přijetí marketingového fondu na podporu těch základních komodit, to znamená živočišných, rostlinných, zeleniny, ovoce. A pak bychom museli hovořit o tom, že tu máme řepku, kukuřici a obiloviny. To je ten zásadní problém, který já vnímám, protože já provozuji zemědělskou činnost. Do roku 2008 jsem řídil podnik, který měl 2052 hektarů, 620 dojnic, 480 prasnic, šlechtitelský rozmnožovací chov. Nainvestovali jsme do toho 11 milionů korun a poté došly 3 roky ztráta 7 milionů, 9 milionů, 11 milionů a musel jsem předložit akcionářům návrh na zrušení chovu prasat. Byla to situace neudržitelná, protože nikdo neměl zájem o vepřové maso, o prasničky chovny. A když se podíváte, kam to směřuje, nám takhle strmým způsobem roste dovoz toho, co si tady můžeme vyprodukovat. Dorážíme více jak 50, já nevím, za 12 nebo 13 miliard ovoce a zeleninu. A já si myslím, že to je nástroj, který bychom během 2-3 let mohli překlopit tu negativní situaci v tom zúženém osobním postupu. To je zásadní věc a já si myslím, že opatření lze rozdělit do 4 kategorií. Jedna je ta organizační, to je o tom, co teď jsem popisoval, to znamená změna osobních postupů, rozšíření, návrat k tomu, co jsme běžně tady dělali, to je možný, to není neproveditelný. A co mě ubezpečuje mě v tom zkušenost marketingového fondu Vinařského, který má více jak 15 nebo 20 let už zkušenost a Réva se zastabilizovala. Kdyby tento fond tu nebyl, tak by byl stav podobný jako u zelinářství a ovocnářství. Další argument je, že Maďaři přijali marketingový fond zákon a naši sousedé ze severu pro 9 komodit. A svoji produkci od vstupu do Evropské unie zvedli o 34%. My jsme
naopak o 35% svoji produkci snížili a neustále ji snižujeme. Takže já apeluji, aby naši zákonodárci zkrátka tuto věc uchopili a předložili věcný záměr zákona o marketingovém fondu pro ty základní komodity. A pak si myslím, že můžeme zpět k jiným koncům. Druhá věc, technologie, taky o tom tady byla zmínka. My musíme změnit způsob zpracování půdy. To je další zásadní věc. Třetí věc, která je, bez které se neobejdeme, a já vím, že mnozí z vás budete pokuzení, když řeknu technické řešení, to znamená vybudování vodohospodářské soustavy, na to navazující zálohové soustavy a vodárenské soustavy, která bude propojená, která bude uzavřená. A myslím si, že ve zkušenosti z roku 2015 Povodí Moravy, který mohl přepouštět vodu, tak zastabilizovalo zkrátka okres Znojmo a část okresu Břeclav. A to si myslím, že je trend, který nemůžeme, nebo forma a nástroj, který nemůžeme opomenout. A poslední věc je ta legislativní, o které už tady byla zmínka, a já bych chtěl apelovat na to. Nedopustme další zcizování nejkvalitnější orné půdy. Myslím si, že ta novela ochrany zemědělského půdního fondu přitvrdila muziku, ale na můj vkus málo. Já si myslím, že potřeba tu muziku ještě přitvrdit, protože nenechme vykáčet tu zemědělskou produkci do těch nejméně příznivých podmínek. A nestavme ty novodobí stodoly na těch nejintenzivnějších, nejzásadnějších půdách. A třetí věc, to je přijetí zákona, který by reguloval prodej zemědělské půdy. V České republice je to živelnost a jsme jediná země Evropské unie, která tuto normu nemá. To je zmapováno, zokladováno a já si myslím, že není normální, aby s půdou se tady kšeftovalo, aby půdu skupovali ti, kteří k tomu nemají vztah, pouze vztah k penězům. Mě uráží, když každý druhý den ve schránce mám dopisy, nabídky, že chtějí ode mě odkoupit moji půdu, a na druhé straně dostávám nabídku, že jsou schopni mě nabídnout k prodeji půdu, kterou vykšeftovali od nějakého stařečka. Já si myslím, že to je zásadní selhání státu. Stát by si měl ochránit tu půdu, protože si myslím, že je to základní atribut bezpečnosti státu a potravinové bezpečnosti, jak to tady pan ředitel z MUPu jako uvedl. Takže já apeluji, aby jsme tyto věci vnímali jako zásadní. A co se týká adolescenství, myslím si, že neobjevujeme nic nového, že už to tady bylo a je potřeba k tomu vytvořit legislativní rámec. Děkuji za pozornost. Děkujeme. Časový limit nám krásně platil. Nyní předseda Pavel, představitel Zeměnského svazu a nyní Jaroslav Švec, člen představitel Zeměnského svazu. Předseda, já vím, předávám slovo. Dobrý den, vážené paní, vážení pánové, dovolte mi, abych vás jenom v několika slovy informoval o stanovisku Zemědělského svazu k dnes projednávané záležitosti, to znamená kamenolesnictví. Česká republika je krásná právě pro rozmanitost své krajiny a na této rozmanitosti se podílely řady generací našich předchůdců a chtěli bychom, aby i po nás zůstala právě tak krásná a možná alespoň v některých případech ještě krásnější. Každá tato oblast, každé území naší vlasti má své vlastní specifika. K
můžu říct vlastní zkušenosti, že v podstatě každé pole má určité specifické podmínky a chce své potřeby, má své potřeby pro hospodařování daleko jiné než to pole vedlejší. Je pro mě někdy až nepochopitelné, jak se někdy snažíme v rámci legislativy různými předpisy a opatřeními sjednotit a normalizovat provádění agrotechnických operací a splatností pro celou republiku, ať je to v datumech, ať je to v dalších záležitostech. Právě proto náš zemědělský svaz chápe agrolesnictví, když musím tedy říci, že jsme se s tím tak moc zatím ještě nezabývali a po absolvování dnešního semináře si myslím, že asi budu muset své kolegy trošičku upozornit na tuto možnost a nějakým způsobem ji přiblížit. Tak právě my chápeme to způsob hospodařování plochy formou agrolesnictví jako jednu z možností, aby zejména na v mnoha případech z různých důvodů exponovaných místech bylo umožněno ohleduplné obhospodařování krajiny, aby zde byla umožněna diverzifikace produkce a aby z těchto způsobů hospodařování vyplynuly všechny ty dopady, které jste tady vy v průběhu těch uplynulých, dá se říct, téměř tří roky jmenovali, ať jsou to dopady sociální, ať jsou to dopady pro životní prostředí, ale ať jsou to tedy dopady i ekonomické. Mnozí naši členové zemědělského svazu, aniž by o existenci agrolesnictví věděli, tak už v současnosti samozřejmě realizují řadu opatření, která se, jak jsem se při průběhu našeho semináře dozvěděl, dají do tohoto způsobu hospodaření zapsat. Jsou to výstavby větrovanů, je to výstavba nebo výsadba stínotvorných stromů a keřů na pastvinách. Myslím, že tady můžu říct i výsadba z takzvaných zelených plotů kolem zemědělských objektů, které omezují těžování obyvatel hlukem, prachem a tak dále. V současnosti při cestách po republice je v této souvislosti v krajině patrný i velký vklad obcí při obnově původních cest, výstavbě cyklo, inline a různých dalších stezek, kde ve většině případů dochází k výstavbě nových stromořadí, alejí a podobně. To, co na jedné straně přináší především přínosy kladné pro životní prostředí, na druhé straně samozřejmě může znamenat i výrazné ekonomické dopady pro této oblasti působící produkční hospodáře. Růst nákladů na jednotku plochy, ztížení podmínek pro mechanizované práce, jako zmenšení ploch, tak i třeba zasahování větví do porostu a podobně, ztráty pro orné půdy pro zemědělské využití a tak dále. Je podle našeho názoru proto především potřeba zdravého selského rozumu pro vzájemné vypracování těchto vzájemných vazeb přímo při realizaci jednotlivých opatření a co možná nejméně byrokratických zásahů a nařízení. V této souvislosti se domníváme, že ve větší míře v podstatě podstačuje dosavadní rámec do dostatečných pravidel, tak jak jsou nastavena, zejména především oblasti greeningu, to znamená zvýhodnění zemědělských postupů příznivých pro klima a životní prostředí. Tady je možné využívat a řada našich členů to samozřejmě využívá, například krajinné prvky v ekologickém zájmu, plochy zvyklé stoucími dřevinami a tak dále. Zemědělský svaz jako profesní organizace zemědělců se v nepodstatné míře stará i o to, aby byly trochu napraveny ty nedostatky původní doby. Chci tím říct třeba otázka školství. Zemědělské školství v současné době je v podstatě, dá se říct, v krizi a neprodukuje nějakým způsobem, neposkytuje pro nás dostatek lidí, kteří by chtěli zemědělství pracovat. Důvody tady už mnoho nepadly,
A proto náš zemědělský svaz se snaží i na tomto poli nějakým způsobem působit. Stejně tak, a zde vidím právě tu možnost našeho vzájemné interakce, je i technologická platforma, kterou jsme dnes nebo v těchto dnech otevřeli. A je to především zde spolupráce s výzkumnými ústavy, spolupráce s vysokými školami, kdy bychom se měli snažit a snažíme se o daleko rychlejší přínos výsledků výzkumu do zemědělské praxe. Na závěr mi dovolte jenom jednu maličkou vsuvku. Když jsem začínal jako úplně nový předseda našeho bývalého zemědělského družstva, tak asi po třech měsících jsem dostal pokutu za to, že na kraji jednoho našeho pozemku rostlo asi 5 starých švestek. Bylo to někdy v roce 1992-1993. Já bych si jenom přál, abych na závěr své kariéry nedostal pokutu za to, že tam nejsou. Ono tam teda už být nemůžou, protože ty plody jsou zastavěny. Takže děkuji vám za pozornost. Děkujeme za příspěvek, dámy a pánové. Asociace soukromého zemědělství zde reprezentuje již jedno vystoupivší paní Radu Kodrba, předávám slovo. Dobrý den, tak ještě jednou omluva našeho předsedy. Já jako člen předsednictva tak jsem byl požádán se zhostit tohle z té úlohy, z kterého radost z celého tohle z toho sezení, protože jestli jste si všimli, tak nikdo neřekl žádný negativní slovo o adolescence. A když to vezmu z pohledu Asociace soukromého zemědělství, ještě nebyla diskuze, tak vlastně poprvé, když se to objevilo při projednávání toho opatření na zakládání v roce 2013, tak se to dostalo do pracovní skupiny Lesy, která se zabývá lesní půdou. Tím pádem to okamžitě šlo pod stůl a asociace toto téma znovu vytáhla, byla sestavena pracovní skupina, která se sešla a s pádem vlády byla hned rozpuštěna. Takže toto opatření se nerozpracovalo. A už od tohle z toho roku 2013, tak Asociace soukromého zemědělství to podporuje, protože to přesně zapadá do filozofie toho rodinného hospodaření. Ta rezilience těch systémů a to, že ten, tady byl zmíněný selský rozum, selský stav reprezentovaný tou Asociaci soukromého zemědělství v tom historickém kontextu, tak to vidí přesně to, proč historicky ty agrolesnické systémy byly. Ten, kdo měl nejmenší výměru, tak vždycky to se snažil diverzifikovat ty rizika a zvýšit produkci z jednotky plochy. A ty, co měli nejmenší pozemky, tak vždycky tam měli nějaký stromy přítomný. A zároveň sedláci měli vždycky kus lesa. A přesně tohle z toho vlastnictví plně naplňuje tu mezigenerační obměnu. Protože přesně jako ten sedlář řík vlastního kus lesa, tak když potřeba nějaký peníze na investice, zabek do lesa a potácel pár stromů, když potřeboval nějaký nábytek, zabek do stromu a do lesa potácel pár stromů. A když bylo potřeba předat hospodářství a nastupující generace, aby si dokázala zbudovat třeba nějaký další realizace nějakých plánů, tak opět to šlo před velmi často skrz prodej dřeva. Takže tohle to přesně zapadá do toho konceptu, který je důležitý i dneska, kde nám spousta lidí od toho zemědělství utíká. A zároveň to vnímáme to, že se prodává půda. Proč prodávají lidi půdu? My máme velké množství vlastníků půdy, kteří prodávají půdu a bojí se na té půdě hospodařit. Právě tyto vlastnící a potenciál, co nám zmínil Molinu. Tak já to nazývám koncept líného hospodáře, protože si dokážete vytvořit systémy, které vám fungují. Velmi vaše očekávání můžete to realizovat v malém, třeba v návaznosti na intervalu obcí. A přesně jako to my máme, svažití pozemek nad obcí. Máme zatravení, jsou tam stromy. A v životě se nestalo, že z této strany obce tam vytla nějaká voda. Z druhé strany, kde je zorněný a nejsou tam ani žádný pásy, tak se to stalo vytvořit. Tohle přesně tyhle benefity, které jsou, tak se ta asociace uvědomuje. A
proto je i součástí realizace již jako běžícího grantu TACHER. A asociace aktivně vyhledává a je partnerem výzkumných organizací, zejména s poskytnutím potenciálu poloh třeba k ověření. A to, co ta asociace se snaží, není úplně na to získat nějaký nový dotační titul, ale přesně to, jak zmínil tady kolega ze Zemědělského svazu, aby nebyli penalizovaní za to, že tam někde ty stromy jsou, což se setkávají spousta lidí, že jsou penalizovány nebo jsou snižovány platby za to, že ten strom tam je a nemá nějakou ochrannou funkci. A pokud je tam z produkčního hlediska, jak to se musí být někde definovat. A ta obava z těch nějakých administrativních omezení nebo složitosti, která samozřejmě kdyby stačilo úplně jednoduše tou pestrostí, který ty systémy jsou typický, a přesně tady zmínil kolega, že topografie místa, každá oblast jiná, každý pozemek jiný, nelze unifikovat a chtít, aby stejný agrolesnický systémy se zakládal nížená jako někde na horách. Proto nejjednodušší řešení bylo ta plocha agrolesnická, která by byla rozlišitelná, dejme tam to hledisko 100 až 250 dřevin na hektar. A ať si to zkombinuje ten, kdo tu plochu hospodařoval, jak chce. To by bylo úplně nejjednodušší hledisko s tím, že by tam byly další, dejme tomu, co by to mělo plnit. Nicméně neomezovat tu diverzifikaci. A to si myslím, že bohatě stačí. Asociace soukromého zemědělství tyto aktivity podporuje a pokud teď budou z tohoto i další výstupy, tak bude jedině ráda, že tady nevznikl zatím žádný negativní pohled na investici. Takže děkuji a mám z toho radost. Takže děkujeme. Já mám radost několika věcí na jednu. Měli jsme skončit v 18.05. Nejen, že nikdo kriticky nemluvil o agrolesnictví, ale dokonce nedošlo ani k žádným zatím názorovým až ideovým sporům, o čemž my píšící redaktoři o zemědělství víme své. Ale nyní tedy máme naplánováno skoro na půl hodiny diskuzi, když bude kratší nevadí, že ho paní Díre. V dalším plánu je nějaká výzva, případná výzva k podpisu deklarace a úplně do finále uděláme improvizovanou tiskovou konferenci, pokud tady další jiná média jsou a bylo to zájem. Nyní je postupovat naši diskuzi. Zde přede mnou je mikrofon, to znamená, k němu přistupujte diskutující, kteří diskutovat chcete, ti, kteří se chcete vyjádřit k čemukoliv, ke komukoliv, a pokud máte otázku na konkrétního přednášejícího, tak ji položte a přednášející opět přijde sem k pultíku. Jak říkáci na mé své jedné více. Tak pěkně prosím, první čistě. Dobrý podvečer, dámy a pánové, volám se, že jsem tady nesportovně. Já jsem si dovolil dělat poznámky od počátku, od vlastně od pana ex-ministra až po ty závěrečné a přiznám se, že teď se vnitřně bojuji s tím, aby to nevyznělo jako kritika. Chtěl bych, aby to vyznělo jako podněty pro zlepšení. A proč? Věřím, že to pochopíte z těch mých slov. Mohu poprosit na úvod, aby se sám představil. Petr Marada, já myslím, že se všichni tady známe, protože 99% se potkáváme na různých odborných akcích, takže je to do jisté míry opět zapadlo do té mozaiky přesvědčovaný. Takže tak, prosím vás, moc děkuji kolegům, kteří zmínili mé jméno, už to byl pan docent Vácha či pan doktor Houška. Skutečně, to agrolesnictví, jak říkal pan viceprezident Laváček, tady existovalo a existuje. Je velká škoda, že skutečně neuchopíme to, co nám funguje a neuděláme maximum pro to, aby to fungovalo ještě líp. Obrázek, který tady byl prezentován několikrát, ta farma, nevím, jestli byla Francie, s tou revitalizovanou řeklou, s těmi, řekl bych, sklizenými poli, toho se navedle, ta je v Šarticích, ta je
vizualizována od roku 2010, kdy to už trošku vypadalo. Pan doktor Petřík tady mával brožurkou Povodně a sucho, tam je to taktéž. Dokonce ta farma byla několikrát oceněna. Slouží skutečně jakožto demonstrační a pouze ministerstvo zemědělství od takovéto farmy dalo v roce, myslím, že 2016 ruce pryč a řekla, že toto není zemědělství, toto cestou nepůjdem, jak si dneska je to o něčem jiném. Takže agrolesnictví tady skutečně funguje. Funguje, a teď zbystřete všichni, funguje na základě platné právní úpravy. Všechno, co jsme tady viděli, to, co tady prezentoval, myslím, že pan docent, doktor, tak stromozadí, remísky, biocentra, biokoridory, aleje, na všechno máme právní předpisy, dokonce standardy, dokonce technické normy. Všechno lze regulérně na zemědělské půdě dělat. A všechno to, co zde tady bylo prezentováno, je dokonce oficiálně podporováno penězi, dotačními tituly. Takže my máme peníze, my máme právní prostředí, my máme prostě i ty dokumenty jak. A pouze ta společnost, která tady prostě dneska je, tak o to nemá zájem. To, co prezentoval pan ředitel Laváček, že bychom měli zbudovat skutečně nějaký fond pro podporu marketingu, jednoznačně potrhují, ale je potřeba zaměřit tu pozornost na to, že zemědělci by měli taky finalizovat biodiverzitu. Zemědělci by měli umět tu biodiverzitu zabalit. A zemědělci by tu biodiverzitu měli umět prodat té society nebo komunitě, jak se říká český, protože čeští obyvatelé mají taktéž zájem o zdravé životní prostředí, ale ti čeští zemědělci prostě tento produkt neumí uchopit, nabídnout a prodat. Takže to je velmi klíčová věc. Tak, budu velmi stručný, ale dotknu se víc věcí. Co se týče legislativy, máme tady pana exministra Jurečku, zákon o zemědělství řeší krajinotvorné prvky vnější a vnitřní, lišácký zákon o zemědělství říká, zemědělci mohou čerpat dotace, ale zemědělci čerpají, mohou čerpat dotace pouze na krajinotvorné prvky vnitřní, ale nemohou čerpat na krajinotvorné prvky vnější. Takže chtěl bych, aby jsme nevymýšleli agroforestry, ale aby jsme prostě ty stávající krajinotvorné prvky uchopili a slovíčko v zákoně o zemědělství mohou, tak aby jsme překlopili jazykovědci, vy jste tady asi fundovanější, do jiné polohy, a aby prostě i ten zemědělec, který si vytvoří na hraně svého půdního bloku fungující biokoridor, tak aby nebyl v uvozovkách perzekuován tak, jak ten, který ho má uvnitř svého půdního bloku. Takže právní úprava je tady, akorát, že právní úprava je potřeba vyladit, vyšperkovat, aby to byl nástroj, který je o tom duchu, ale není to nástroj, který slouží pro, řekl bych, kontrolory. Takže názvosloví. Zapomeňme na agroforestry, je to skutečně mezinárodní název. Klidně tomu říkejme zakládání prvků, interakční prvků, a klidně tomu říkejme zakládání green infrastructure, jak tady to nazval pan doktor Petřík. Pane doktore, co vy budete mít nějaký nový titul, jste říkal, jak se to jmenuje? Vy jste říkal, že budete hovořit o nějaké infrastruktuře. Takže někdo tomu říká green infrastructure, někdo tomu říká agroforestry, já to trošku zjednodušuju, někdo tomu říká trošku jinak, ale říkejme tomu, že potřebujeme ozelenit. Dobře ozelenit, a to, co bude ozeleněno, tak bude využíváno. K tomu, tak jak to dneska dělá stát, lesní záloží Prochovice, který když zakládá biokoridor, tak ho založí prostřednictvím rychle rostoucích topolů. Z toho biokoridoru ty rychle rostoucí topoly po určité době prostě vymítí a dá prostor tomu krajinotvornému prvku, a on nevymítí, že by ho odvezl někde na skládku do já nevím čeho, ale aby to využil. Takže to tady funguje. Další věc, kterou jsem tady chtěl říct, poradnosti, pane doktore, někdo to tady vzpomínal, a chtěl bych apelovat i na pana exministra Jurečku, na pana viceprezidenta Hlaváčka.
Je tady obrovský problém, který pojmenoval pan ředitel Kuna. Je tady ještě? No, super. Jo, ten se tady otřel, to je hezké slovo, musím to takto říct, velice precizní kontroly. My se pořád bavíme o opatření, ale ve finále gro opatření v českém zemědělství se nedělají proto, protože je tady údajně nějaká firma, vlastně, vy jste říkal, certifikovaná prodejní agentura, která pokud to nemůže přeměřit, pokud nemůže vzít ten metr, pokud nemůže vyradit ten spon, tak prostě udělá všechno pro to, aby to opatření se nedělalo. Takže začneme makat na tom, aby ta kontrolní organizace, která byla vždycky vnímána jakožto servis pro zemědělce, aby ta organizace ZIF se jaksi naučila toho ducha, té právní úpravy a nekomplikovala život zemědělcům v tom, že bude podmiňovat přijetí těch opatření proto, protože nejdou přeměřit. A zase to tady já nechtěl bych, aby jsme zase při vyjednávání od roku 2020 do roku 2000, kolik si řekli, to nemůžeme, protože to nelze změřit, jak jste tady říkal, ten počet těch stromů. Jo. Takže pojďme na poradenství a těch, kteří tady dneska fungují, vyhledme to, co dneska je aplikováno. A to je zhruba tak asi to, mám tady toho daleko víc, ale určitě jsou tady další, kteří se k tomu chtějí vyjádřit. Poslední věc, ano, možná se tady hloupí, nebo pan viceprezident Hlavaček říkal zcizovat, jo, nedopustme zcizování, ale řekněme zcela natvrdo, nedopustme poškozování toho zemědělského půdního fondu. Nemůžeme proklamovat dneska v České republice, že půdoochranná technologie je ta, když před kukuřicí na Jižní Moravě vysejeme svazenku pohanku, samozřejmě proklamujeme, že tady mrzne, ale tady nevymrzne ani při minus 15, 20 stupních. Ta svazenka se kompletně v roce 2018 na jaře, kdy je obrovský deficit vláhou. Ty 100 a více hektarové půdní bloky se zdesikují. Je z toho skutečně poušť. Nedopustme, aby tato technologie se nazývala nejlepší dostupná a prezentovala se jako to, co prostě letí. Takže ano, nedopustme zcizování. Ale zaměřme se, aby tak, jak se dneska hospodaří, aby se hospodařilo stále lépe a lépe a lépe a zbavujeme se těch, řekl bych, změn názvů toho, co tady fungovalo. Takže ano, to bylo dneska moc hezké, ale to se dá nazvat, to, co jsme tady dneska viděli, trošku jinak, jak říkal kolega Hlaváček, to, co už tady fungovalo. A udělíme všechno pro to, aby ta právní úprava, která tady je, byla ještě lepší, aby se nevymyšlela nová, aby se nezaváděli ty termíny, které tady prostě byly, aby jsme vyradili ten ZIF, který co si kontroluje, jo, a místo toho, aby kontroloval, tak aby jsme fungovali, tak kontroluje, tak aby jsme nedělali. Děkuji. Tak, já vám děkuji za to, že ještě dalším. Jinak máte úplně pravdu, že ta, řeknu, společenská poptávka, veřejnost, ta biodiverzita, životní prostředí, asi bude mít stále větší význam do budoucna, člověk to takhle sleduje. Tak, protože odsud vidím, kdo se v jakém pořadí přihlásil, tak pan Pěte byl ještě o něco rychlejší. Chcete? Ale tak, a poprosím vás spíš o kratší komentáře. Já teda budu mít taky dotaz, jo. To není odpověď Petrovi Maradovi, ale bych měl dotaz na kolegy zemědělce, na pana Švedce, na pana Hlaváčka. Pan Švec říkal, že máme velice pestrou krajinu, jednu z nejpestřejších vůbec jakoby v Evropě a že greening, který byl zaveden před několika lety, takže je vlastně dostačující legislativní opatření na to, aby vlastně ta naše krajina byla pestrá. Já si bohužel myslím, že ta pestrá krajina naše už dávno není tak, jak bývala, že už to jsou jako pohádky dávných časů. A chtěl bych se zeptat na to, proč teda si myslí, že vlastně i po zavedení greeningu se nezvrátil ten stav, který nás všichni trápí, a to je zásadní úbytek vody, výrazné zhoršování půdy, kterou vlastně kvality půdy, kterou nás máme, snižování výrazné biodiverzity a všechny věci s tím spojené. To se nelepší se to, takže si myslím, že je jednoznačné, že greening bohužel jako opatření totálně nefunguje. Ty opatření jsou nastaveny velice, velice slabě a pouze tak, že to je na oko, ale nemá to ten praktický dopad v té krajině, aby se změnily ty poměry v té krajině. A pak jsem se chtěl zeptat pana Hlaváčka,
mluvil o tom, že bych chtěl zajistit, aby se vlastně reguloval prodej půdy. Já bych chtěl vědět, co to znamená, jestli teda chce nějakým způsobem regulovat vlastníky půdy, protože jejich vlastnictví ta půda, ale se v podstatě každý vlastník se s tím může udělat, co chce. Mně také chodí neustále dopis, aby prodal svůj půdu a i nikdy neprodal, protože je to můj domov. Takže to je jako asi za mě. A jestli ta představa na tu regulaci je taková, že by vlastně vlastníci půdy museli dát nájemcům, kteří hospodaří na té půdě, předkupní právo. Za mě to je špatně, protože já si myslím, že by právě jsme měli jít jiným směrem, než aby velké podniky, které mají pronajatou velkou spoustu půdy třeba na dlouhodobé smlouvy, tak aby až ty smlouvy skončí, tak aby měli předkupní právo na tu půdu. Tam se nikdy nestane to, že ti hospodáři na tom venkově, že budou pestré společenství, že jich tam bude více, protože znám lidi, kteří by chtěli začít hospodařit, ale k půdě se z důvodu dlouhodobých smlouv nemůžou dostat. A pokud budou mít ty současné nájemci předkupní právo, tak se ti další potenciální hospodáři, malí, k tomu nikdy nedostanou. Děkuji. Děkujeme za příspěvek. Nechám si chtějí odpovědět. Chci si vyjádřit takovou lepou osobní poznámku, že obecně názorové rozpory nebo jiné pohledy mezi asociací a dejme to, jsou známé. Držme se agrolesnictví dneska. Ale tak, bylo to všechno se vším. Pánové, určitě máte právo na odpověď. Proč si myslím, že stávající systém greeningu je dostačující. Já si myslím tolik, že dnes asi lze těžko hodnotit ty dopady nebo ty přínosy tohoto systému za to krátké období, kdy funguje. A že stačí v tom duchu v podstatě zpřesnit to opatření nějakým způsobem. Tím nemyslím, je přísně specifika, ale spíše rozvolnit, aby tam byly možné i ty záležitosti, které se tady říkal, které tady byly nějakým způsobem citovány, ať jsou to ty biodiverzitní prvky na krajích hodů a podobně. Ale to vše jde udělat v podstatě už v tom tom základu toho, tak jak je ten systém nastaven, a nechtějme ho teď znovu nějakým způsobem přebudovávat. To je asi to nezvláče. Dobře, pan vicepremiér Hlaváček, byl jste vyzván, tak si chcete nějak reagovat? Samozřejmě, já nebudu tady vyvolávat nějaké kontroverze. Před vstupem do Evropské unie, když jsem nastoupil jako šéf agrární komory v roce 1997, tak to naši vědící velvyslanci. Holandská, Dánská, Belgie. Nechápal jsem, proč jedou zprávy do Skopečí za mnou, za obyčejným venkovanem. Poté, co jsme sedli ke stolu, tak mě sdělili, že mají tři věci. Aby jsme před vstupem do Evropské unie udělali za prvé, přijali zákon o prodeji zemědělské půdy, za druhé, abychom přijali marketingový fond, zákon, a za třetí, aby jsme vybudovali nadnárodní obchodní řetězec. A ten nadnárodní obchodní řetězec proto, abychom si zastabilizovali zkrátka odbyt na vnitřní trh. A co se týká toho zákona o prodeji půdy, zemědělský výbor v roce 1998 udělal přes pane poslanče, ex-ministře, jak se jmenuje, parlamentní institut, který udělal analýzu, jak je to s prodejem zemědělské půdy v rámci Spojených států amerických a Evropy. Takže to není výmysl ani Hlaváčka, ani agrární komory, ale to je zkrátka obecně platný předpis. A já si myslím, že bychom neměli
zavítavě vystupovat k této normě a měli bychom se k ní sejít a vést racionální dialog a nedopustit to, aby pět nebo šest lidí v této republice vlastnilo podstatnou část zemědělské půdy. Já si to nepřeju. Jestli někdo z vás dělá to jedno, mě ne. Mě vadí, že stát se zbavil státní půdy. Zásadní chyba, protože kdyby ji měl, tak mohl dneska těm mladým začínajícím zemědělcům dát šanci. To je moje stanovisko. Děkuji. Tak, děkujeme. A mluví se skutečně vlastně agrolesnictví a pan Jiří Potrba a ještě. Já mám reakci tady na připomínku kolegy Marady. Je omyl, že současná legislativa, ona řeší stromy v krajině, ale neřeší stromy, které tam dáváme s cílem produkční funkce. A to je to agrolesnictví. My můžeme do krajiny stromy vysazovat, ale agrolesnictví je o něčem jiném. Proto ta produkční funkce je při tom zakládání jedna z hlavních. Ale ten strom zároveň, díky tomu novému pomítí a díky servisním rolím, tak tam plní další funkce. Remízky, nějaký okraje cest a takový. Na to máme dotační tituly, ale agrolesnictví, opatření, které se týká primárně zemědělské půdy a ve větším rozsahu, tak to je úplně něco jiného. Ta produkční rola těch stromů, ta musí být zachována a primárně už se s ní počítat od začátku. Já ještě dal slovo všem ostatním, kteří se hlásili, a pak bych se k tomu vrátil, protože aby to tam nebyla pouze výměna názorová dvou lidí. Pane poslanče, hlásíte se poctivě už delší dobu slovo. Děkuji, tak ta diskuze by mohla být poměrně košatá dlouhá, já se pokusím zareagovat několik na několik věcí. Tak jak jsem se na to téma díval, jsem se připravoval, že nutná mobilizace, říkám dramatické změny, spíše možná se můžeme i inspirovat, ale když to uděláme jednoduchý výčet. Novela zákona o půdě, novela zákona o zemědělství, novela lesního zákona a myslím, že by stalo za to, to samozřejmě na základě výpočtů územ, z hlediska újmy a podobně, podívat se i na novelu zákona o dani z nemovitosti. Protože ono to sice všechno zní strašně bohulibě, ale jsem se setkal sám se tak si, že potom přijdete jako zemědělský subjekt za tím dotyčným vlastníkem a začnete s ním probírat, že chcete dělat nějaký takovýto bohulibý záměr v krajině, tak samozřejmě ten vlastník jako nechce vykrácet na svém zisku, to pochválí, ale více mi chce mít, a vidíme to dramatické soutěži, někdo soutěží města, obce, já mám poslední zkušenosti třeba z oblasti Hané, kdy se na jedné vyšpalo soutěží 10 000 Kč na hektar a ta obec nebo město si nedalo žádné podmínky, že chce nějaké udržitelné hospodaření tohoto stylu, prostě jediné kritérium nejvyšší nabídka. Takže si myslím, že potřeba se to podívat z těchto aspektů, jestli prostě ten stát by neměl tou cestou nějaké, řekněme, volné nemovitosti u těchto pozemků hledat nějakou podporu pro to, aby nejenom ten uživatel, ten zemědělec, ale zároveň i ten vlastník byl motivován se na to spolu podílet, něco takového vzniklo. Pak je tam samozřejmě ten problém v okamžiku, kdy je to někdo rostoucí dřevina, má tam ten strom na několik desítek let, tak samozřejmě je to otázka, samozřejmě to je změnila zákon o půdě a to je samozřejmě nutné posunout někam dál. Pak se dostali krátce trošku, jak tady pan Marada říkal, že jako není nějak jako moc vůle ty věci posunovat, někdo tady z vás v těch příspěvcích říkal, že není tam politická vůle. No a já jsem trošku smutný z toho, že třeba tady jsme 2 roky pracovali na úpravě ZESu, snažili jsme se posunout dál proti různí vyhlášku, řešili jsme se novelu zákona o myslovosti, která řešila správnou motivaci, aspoň 30 hektarů, omezení a tak dále. Já mám pocit, že vůle byla, ale spíš mám pocit, že nebyla vůle ze strany odborné veřejnosti zemědělců, případně těch nevládních organizací. Omlouvám se tu upřímnost, ale jestliže do takových klíčových věcí potom přijdou představitelé některých nevládních organizací a vlastně řeknou, že to nechtějí, tak je to potom takový smutný pocit, a když se dneska podíváme na to, jak dopadly ty aktivity i ve vztahu k CESům, tak je to pro mě třeba musím říct, že smutný pohled, jo, že tady pořili proti rozní kalkulačku. Já vím, že ty věci nebyly úplně ideální, ladily se v průběhu, ale nikam se posunuli a teď to, co tady teď je letos, tak já teda mám vlastně trošku pocit marnosti. A taky máte pocit marnosti,
že pořád moc Česí dostatečně zemědělci, kterých se to týká, nejenom než Moravě, ale mnoha větším území, jako pořád se nechytli za nos. Pořád se tady volá, něco dělejte, řešte, nakonec u těch diskuzí jsem, ještě i teď, kde to skončí, no hlavně bychom potřebovali nějakou to finanční plnění, a když jako se začne bavit, pojďme do hloubky, jako měnit jako uvažování, principy chování, způsob hospodaření, no tak to jako najednou se to odhodlání něco s tím tam vytrácí. Takže jako my tady můžeme politickou vůli, se o to můžeme snažit, já si myslím, že se najde, je třeba zastavit třeba pozemkový úřad, aby změnil třeba parametry, za tím pronajímá půdu, tak tyto podmínky si klidně může dovolce nastavit, to všechno podle mě se dá řešit. A pak mám pocit, to trošku troskotá u nás zemědělců samotných, abychom si uvědomili, že pak jako už nějaké faktické změny musí dojít. Pane poslanče, děkujeme za vaše slova a jak říkám, každý, kdo má zájem ještě vystoupit, tak bych mohl dát krátce slovo. Nazval se vás duchovním otcem agrolesnictví, tak určitě musíte dostat slovo. Dobrý den, vážení dámy a pánové. To bylo moc pěkný, ale já si myslím, že to tak není. Protože dnešní den zaznělo, že spousta hospodářů instinktivně přistupuje k té přírodě. A já tady vidím celý plén, celou řadu a myslím si, že mnoho z vás tady sedí a cítí to, že musí to něco změnit a spoustu z vás se pokouší aspoň něco dělat vstupovat do té krajiny a dávat ty prvky vyšší biodiverzity. Já jsem první článek, když jsme o tom bavili, tak první článek jsem napsal v roce 2012, takže už to poměrně bavilo si cítit, takže je to nějaká řada. Já jsem teďka vzpomínal, celou dobu toho semináře, co se všechno událo a co se všechno proběhlo, takže mi to přišlo strašně jako trošku osobní a byl jsem trošku radý, že za tou krátkou dobu jsme přistoupili a za 6 let jsme vlastně poslanecký sněmovně a bavíme se o tom otevřeně a já bych tomhle tomu musím s tou chtěl poděkovat všem, co přišli, především ministerstvu zemědělství, životního prostředí, agrární komoře, svazu měst a zemědělství. A dále ještě máte jeden bod, já bych poděkoval panu poslanci za tu daňovou úlevu, protože daňová úleva je efektivní nástroj k přístupu zemědělců. To je jedna věc, druhá věc je ta, a to je zmínit své zkušenosti, že ta změna musí ve třech rovinách, musí být rovině vlastnický půdy, to znamená, že vlastnický půdy musí především chtít něco změnit, potom to musí samotní agrárníci nebo samotní ředitelé těch akciových společností nebo farmářů. A třetí věc je vůle veřejnosti a nebo spíš na to musíte trošku reagovat vy, legislativci, jako poslanci. Já se dovolím jenom osobní zkušenost. Já už před 5 lety jsem domluval nějaké vlastnické věci nebo vůbec prvky biodiverzity do krajiny s jedním kolegou celé společnosti. A když jsem mu řekl o nějakých způsobech o zvýšení biodiverzity nebo vstupu dřevin, do krajiny, tak mě řekl, že každý strom v krajině je pro ně 1000 korun nápad. No, takže to byla pro mě šokující informace a já jsem o to víc investoval svůj čas, nebo méně čas především do toho, aby se trošku změnilo a mě to myšlení, protože tam je základ všeho. Musíme změnit myšlení všech těch úrovní, co jsem jmenoval. A pojem agrolesnictví v kontextu prvky. Já mám rád strašně pana Mardu a jeho co dělá, myslím si, že za to stalo cenu, je to zaslužila práce a myslím si, že jsou o tom málo mluví, jo. Takže mluvím o tom a proto trošku rapovat na hraní komoru, na představitelé o tom mluvili, protože ten marketingový fond, já to slyším poprvé, je to super věc, takže musí se to dostat do povědomí lidí, pan ředitel dát prvky víc od těch příkladů dobrý praxe. A hlavně to agrolesnictví, nebo z mého pohledu, je produkce dřevoprodukční, protože já jsem lesník. A vidím tady i zástupce z České republiky, pana inženýra Svobodu, který studoval ve Freisingu, co se já vzpomínám, a tam je profesor Špíkr, který se zaměřuje na pěstování třešně ptaší. A to je vlastně odstat toho, co tu můj myšlenku. To je dřevina, která je poměrně rychle rostoucí, je to určitá náhražka tropických dřevin a dá se dobře vytvovat a je to ideální dřevina pro aplikaci do zemědělské krajiny.
a je to určitá náhražka v uvozovkách ztráty produkce potravinářství. Takže cena, jen tak mimochodem cena se pohybuje k 300 až 900 euro za kubík a jeden strom může mít za dva kubíky až dva kubíky. Takže. Ale těch dřevin, jako je ořešák, hruška a tak dále, pokud máte kmen 4 metrový, tak je to už poměrně zajímavý sortiment a je to určitě určitá investice do důchodu. Takže to bych chtěl říct. Jinak říká se, že velice jednoduše se změní hranice, systémy, ale uvažování lidí, to je neběh na dlouho, takže vydržte. Jinak my jsme domluveni, že vytvoříme nějaký videopořad o tom, co je agrolesnictví a já myslím, že potom se tady i seznámeme, takže už mám nápad, třeba nějakou knížku, kdy jsme mohli dát dohromady. Kdo se hlásil dál? Pojďte k nám, anebo tamhle máte mikrofon blíž. Teď už tady všichni máme trochu přes časy, ale asi dobrovolné. Děkuji za slovo, Jirmě, musím se od něho slyšet. Já mám spíš takovou technickou poznámku, vrátkou k tomu výšku, co tady říkal pan poslanec Lečka, předpisů, který by bylo potřeba změnit, aby se podpořil rozvoj do vlastnictví, tak bych to ještě doplnil jeden na to zákon 114/92 o ochraně přírody a krajiny. Respektuje prováděcí předpis k tomu prováděcí vyhlášku, která určuje nebo zabývá se ochranou nelesních dřevin. Takže tam si myslíme, že vzhledem k tomu současnému znění to bude značně omezovat, limitovat právě kdy využití těch vzorských dřevin pěstovaných na orné nebo na zemědělské půdě vůbec. To, jak jsme slyšeli, to využití nějakých kvalitních sortimentů třeba z agrovlastnických systémů. Bude to samozřejmě náročný na výst nějakých změní, které nesníží ochranu těch nelesních zelení, která je samozřejmě žádoucí. Ale zároveň jako umožní to cílení pěstování dřevin na horní chrubě nebo na zemědělských. Děkujeme za vaše číslo. Tak, já si myslím, že se držíme do finále. Pojďte. Já se omlouvám, já bych taky nechtěl tady vyměnit vlastně názory, ale chtěl bych zmínit jednu klíčovou věc, že skutečně dneska já jsem začal reálně podnikat na základě platných právních předpisů programu rozvoje venkova na léta 2007, 2013, 2014 a tak dále. Byl jsem dokonce u vyjednávání. Nakonec pán, který prezentoval tady zkušenosti svazu vlastníků půdy, tak já jsem tam chodil na svaz vlastníků půdy, takže si vzpomínám ty reakce, které tam padaly v tom roce 2012 o tom agrolesnictví. Já si pouze říct, že ministerstvo životního prostředí podporuje výstavby linií, výstavby alejí, výstavby biokoridorů. Pozor, to je potřeba na to dojmenovat. Oni říkají, vážený, máš 10 let na to, aby to fungovalo, aby to žilo, ale jestli ty si potom vymítíš, samozřejmě tady Jiří Hundro poměloval problémy s krásným dřevěným rovolné krajiny, ale proto biokoridor musí fungovat, management ne pouze pro zakládání, následnou péči, ale tu dlouhodobou zprávu, a ta bude zcela jistě, ne pouze o návratu pana Samožlasnatého, ale ta bude právě o tom, že to je třeště ptačí, která se tam přirozeně zmazuje. A to je běžná praxe, tak nehledejme nějaké nové termíny, nehledejme něco prostě nového, to je noblesní záležitost, která tady je, co se týče mokřadu. Úplně stejně do mokřadu patří ovocné stromy, ne do těch hladin podzemních vody metra a půl, to si běžně dneska realizuje. A já se omlouvám, já jsem velmi, řekl bych, nepříjemný proto, protože bych chtěl, aby to, co nám funguje, aby jsme to vylepšili. Ta úprava zákona zemědělství je perfektní. Jednoduchá věc, LPIS a solitární strom na půdním bloku. Dneska všichni víme, máme 5 právních úprav evropské, která nám říká, zemědělče, pokud prokážeš tomu pracovníkovi té certifikované platební agentury, že pod tím to hospodařuješ, tak není problém.
ale ty nekonečné diskuze a to, že ministerstvo zemědělství se nemůže pošlepovat tu svoji platební agenturu a nedokáže jí vysvětlit toho ducha toho dávného předpisu, to je ten problém. Takže zamakejme na sobě, ať se skutečně doladíme. Já se omlouvám, že to takto prostě říkám, ale dneska se nedělají biomasy proto, protože jsou tam tak náročné podmínky, aby ten zip si to prostě přeměřil, zkontroloval, GPS-kou to obíhají, jo, a my se tam cvičíme a říkají, ty toho nemáš 20 hr, ty toho máš 21 hr, tak to nedostaneš. A není to pouze u biopásu, ale je to u greeningu, kdy byl zatravněný pruh na, nebo zasakovací pruh na kraj půdního bloku s nějakou plodinou, vyhrozila nějaká eroze. Oni tam změřili, že je to 21 metrů a řekli, nesplnil. Ale nepřemýšlí, jestli to funguje nebo nefunguje. A to je to jádro kurva. Děkuji. Taky. Nebyl to poslední příspěvek, pan poslanec Jurečka určitě. Určitě k tomu je potřeba něco říct. Tak já mám ve zkušenosti moje nějaká stavovská čest, když jsem čtyři roky na tom rezortu byl, mě nedá to teď nekomentovat, já nechci být s vámi konfrontace, já jsem byl nedávno ve vaší katastrofě, já jsem viděl, co děláte, klobouk dolů, patří poděkování a jenom k tomu ZIFu. Zase zkuste vy se cítit do role, kdyby jste byli ředitel ZIFu nebo zodpovědný představitel toho rezortu a prostě máte nějaký zákony. Máte tady nějakou legislativu EU, která jasně říká, prostě jsou tady nějaké metry. A prostě jak na prostě to není 23, je to 21, že vám to přijde principálně plníte funkci, to je hrozně pozitivní. Ale prostě vy taky musíte dostat to, že jste, že něco někde napíšete, to je v podmínkách, tak to potom, když potom přijde, následně případně audit Evropské komise, musím obhájit. Já sám jako zemědělec se s tím taky potýkám, není to vždycky jednoduché, ale prostě jako to zodpovědnost za tom ZIFu, ty lidi za to nesou. Zase na obranu toho ZIFu musím říct, když se podíváte na procento vratek mezi členskými státy, ta Česká republika a Česká platební agentura patří mezi nejlepší, když jsme toho, že vracíme na prosté minimum. Takže to taky budeme potlat, když se podíváme potom na Řecko a jiné státy, prostě to potom ten nedvěk opatní zaplatí. Pak je to prostě na vrub toho rozpočtu, toho, té kapitoly ministerstva zemědělství. Už třeba nevíte, jo? Jako nevidíte to, třeba na první dokrok. Takže to bych dneska vysvětlil, a to tady jste někdo z vás, jako jsem říkal, že vám na ZIFu, vy jste to říkal, když tam máte ty koruny stromů. Jestliže já jako zemědělec podepisu na názor řeknu, ta výměna tam je, a já jsem to přesvědčený, já prostě jako, ať si ten úřední jako ZIFu říká, co chcete, to tady jako řeknu na tvrdo. Ale to, pokud vy to garantujete, tak to tam prostě takhle bude zaměstnit, kdo podepíše tam hotovo. Kde si po toho korunu s tím je, jestli to posledně zleva zprava, to jako o tom já bych jako zemědělec za to ZIFu samová nediskutoval. Ale musíte si vědomat, že přijde s lodí bez koubě, to, že tam bude. Děkujeme. Já bych chtěl, pane poslanče, navázat na to, řekl jste, zkuste se cítit do toho ředitele tedy ZIFu, mě tak napadá, poslouchám, zkusme se třeba cítěvat do role, jsou tu velcí, jsou tu malí, jsou tu názory takové a makové. Myslím si, že pokud se budeme lépe cítěvat tedy do těch svých rolí a potáhne se více za jeden pro vás, tak se asi vymyslí a vyřeší víc věcí a včetně zavedení té agrovlastnictví. Jdeme úplně do finále. Pan Jindřich Houška má pro nás připravenou deklaraci, protože aby z dnešního setkání něco úplně ještě hmatatelné odešlo. Chcete ji přečíst? Chcete ji přečíst? Není moc dlouhá, pojďte. Přečteme. Ta deklarace bude, no, měla by být vyjištěná a měla by být k dispozici zde v předsálí, a vás pozveme na malé občerstvení a zájemci ji mohou podepsat ten a tady. Prosím. Tak, já opravdu už nebudu zdržovat. Já chci taky, stejně jako moji poslední předřečníci, poděkovat za originální atmosféru, které ta diskuze byla vedená. Já si myslím, že jsme dostali toho konceptu concertation francouzské diplomacie, že jsme si dovedli naslouchat. Pan doktor Marera se omlouval, že je nepříjemný a můžu svědčit, že i on se opanoval, že to bude být daleko nepříjemnější. Ale znovu to bylo před tím, co dělám na svých pozemcích. Jenom krátká poznámka k tomu té terminologii nebo k tomu pojetí agrolesnictví. Vlastně ten náš spolek, Český spolek pro agrolesnictví, nevnímá agrolesnický systémy jako něco, co má nahrazovat pozemkové úpravy nebo krajinné prvky.
ale je to něco, co je komplementární prostorově k té zelené infrastruktuře. Protože, jestli si to přespomínám, že na ty pozemky, které máš těsně vedle sebe, vedle tvých pozemků, tak to jsou pozemky, které vlastně nejsou v režimu zelená infrastruktura, ekologická infrastruktura, a ty agrolesnické systémy nabízí plnohodnotnou produkční alternativu právě na těch prostorech, které jsou mezi tím. To je ten rozdíl. Tak, a teď už úplně na závěr ta slíbená deklarace. Ta deklarace, se omlouvám, že není tady vytištěná, z různých důvodů ještě docházet nějakým směrám na poslední chvíli. Nicméně, za chvíli bude, a když by účastníci, jednotliví zástupci institucí a organizací, kteří se podíleli na dnešním semináři, měli pocit, že je to pro ně přijatelný text a chtěli ho podpořit, tak tady ve foyer, abych pokračoval v té francouzštině, tak bude k dispozici a bude možnost tu deklaraci podpořit svým podpisem. Čili já přečítám, agrolesnictví je práce. Agrolesnictví bylo vědecký, praktický, na celosvětové úrovni, ověřeno jako rezilientní a udržitelná forma hospodaření v kulturní krajině s příznivými produkčními a mimoprodukčními funkcemi. Pro jejich rozvoj v České republice je zásadní. Za prvé, revize legislativních omezení pro přítomnost dřevin určených pro produkci v kombinovaných managementech hospodaření na zemědělské půdě a odstranění případných penalizačních kritérií. Za druhé, nastavení rozlišitelnosti agrolesnických systémů v centrální evidenci půdy RPIS je jako součást zemědělského hospodaření krajiny. Za třetí, připravit nástroje k podpoře agrolesnictví v budoucí státní zemědělské politice v návaznosti na evropskou legislativu. Za čtvrté, sadit národní akční plán pro adaptaci na klimatickou změnu a implementační karty strategického rámce 2030 tak, aby agrolesnictví bylo v implementaci uvedeno jako podporovaný způsob hospodaření. Za páté, ověřit výzkumu hlavní typy agrolesnických systémů v přírodních podmínkách České republiky. Tak, to je výstup z dnešního semináře. Znovu opakuju, kdo by měl pocit, že tento text jemu je názorově blízký, kterou by ho podpořit, bude ta možnost. Nebráníme se ani nějaké dílčí úpravě nebo střední úpravě toho textu, tak aby podpora v duchu konceptu konceptace byla co nejširší a počítám, že postupíme ten text, potom případně velmi tak. Ještě jednou všem vám děkuju za účast na semináři a to mě doufám, že se můžeme napustat a tuto myšlenku budeme dál rozvíjet. Děkuju za pozornost. Po konferenci provedeme velmi improvizovaně. Jsou zde novináři, kteří mají na někoho nějakou otázku. Já mám pocit, že vše zaznělo. To znamená, opravdu dostáváme se do finále, chtěl bych připomenout, že jako výstupy z dnešní konference bude obsažený článek v týdeníku Zemědělec, budeme zveřejňovat nějaké výstupy a poznatky i měsíčníku Moderní obec, kterou bude většina měst a obcí v této republice, takže to je jaksi přídavek vydavatelství Profi Press této konferenci a celá konference bude natočena a umístěna na web s názvem TV Zemědělec. Jak jsem řekl, požádáme všechny vystupující, aby nám zaslali své přednášky, aby to bylo doplněno i o ty fakta a informace a čísla. Takže mohu všechny pozvat na malé občerstvení. Mohu. Já vám děkuji, že jsem se odvázal fakt uvedat moderátorské role, ale snad to proběhlo se ctí. Přeju hezký zbytek večera a přijměte pozvání na malé občerstvení. Děkujeme.